Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska jste byli zvyklí, jako každý pátek, na pořád Zinka Kytra z Berlíny. Berlína. Ten má dovolenou a proto tady dneska je, myslím si, že velmi zajímavý host, jako už všichni znáte, předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, Vítej u nás v počase na Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. První řadě by mě zajímalo. Já jsem tady měl minulý, teda ten týden, jsem tady měl pana senátora Doubravu a on mi tam řekl jednu informaci, že už by čekají každým dnem návrh volebního zákona. Já jsem se nikde nedočet, že sněmovna schválila, možná jsem se špatně díval, že schválila ten zákon, tak mě by zajímalo, jaký ten zákon je schválený, jak tam jak budou ty přepočty. Tam teď nepotřebujeme čísla, potřebujeme jenom takový ten nástřel, jak to je. A jestli se na tom sněmovna shodla, anebo jestli tam byly nějaké velké boje, zkrátka, jak tam proběhlo ten volební zákon, protože jsme se obávali, že se to nestihne do včas a že nebudou volby. Tak, uh... Sněmovnou ten volební zákon, ta novela volebního zákona prošla ve středu, to znamená předevčírem, ta debata byla relativně klidná, protože všichni si byli vědomí, že to musí po dohodě všech, protože je potřeba souhlasy Senátu volebního zákona, takže ta debata byla relativně klidná, prošlo to tak, že kvorum pro koalice bude pro dvojkoalici 8%, a pro troj a více koalici 11% prošlo, že zůstává 14 volebních obo, hmm, krajů hmm, nebo 14 volebních. to vlastně. Okresku, ano. Jako v podstatě to kopíruje ty současné kraje, Já, takže ano, je to stejně ano. jako dosud. 14 a co se týče přepočítavací metody, tak tam bude jiná metoda přepočítávací, nebude to takzvaná dontova metoda, ale bude to metoda, která řekl bych méně. Méně preferuje vítěze voleb. Hmm, Nicméně stále je tam ten prvek, že ti, co mají uh, hodně dobrý výsledek, te, uh, co mají co, co dostanou nejvíce, tak mají tam určitý bonus. Hmm, určitý hmm, bonus tam vychází, že to mírně posiluje. To znamená, to je, to je v podstatě uh, výsledek těch jednání všech těch zainteresovaných strán a všichni jsme museli hledat kompromis. Hmm, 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 hmm. Takže teďka záleží na to, jestli to Senát odsouhlasí. No, je to i po, je to i po dohodě, nebo je, byla ta diskuze i se senátem, hmm, ta hmm. už probíhala. Takže předpokládám, že by Senát to měl odsouhlasit a potom by to mělo jít k Za Senátu se to netýká tyhle, jako ten zákon. Senátu se to netýká tenhle, ten zákon. Ne, ne jo? netýká, ale musí schvalovat. Jasně, jasně, ale obsahově se netýká. Netýka, to se týká jo, jo, takže, je tak, že, Ale přesto ty konzultace tam byly, aby, protože je potřeba i jejich nadpoloviční souhlas. Takže, takže to dohoda prostě všech strán. My jsme tam taky museli udělat různé kompromisy, prostě všichni udělali nějaký kompromis. Mm -hmm. A druhá věc, která by mě velice zajímala, my jsme se týká dočetli. No, protože samozřejmě dodám, že finále by mohlo být taky takový, že potom nás z té debaty úplně vyčlenějí a pak by to mohlo být pro nás horší, že jo, kdyby, jsme, kdyby jsme nejednali taky o tom kompromisu. Jasně, jasně. No a to by bylo ještě horší varianta. No tak, jistě, ale takhle ten kompromis tam musel, musel... No, dostat, ale ten současná, jo. jenom abych to uvedl jako do nějakých čísel, když SPD dostane v podstatě stejně plus minus stejný volební výsledek, jako jsme měli v roce 2017, tak bychom měli místo 22 poslanců 23 Hmm, takže na, na základě té nové metody hmm, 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 hmm. a když bude mít lepší volební výsledek, tak to bude o malinko víc, to znamená SPD z tohoto vyjednávání rozhodně nevyšlo poškozeno ale taky nevydělá tak teď záleží na našem výsledku jo, takže ne, že bychom vydělali nějak zásadně, ale my, jsme, my se pohybujeme zatím v tom středu toho peletonu tím myslím, že se pohybujeme mezi těmi 10-15%, co se týče těch odhadů a preferencí. To znamená, my v podstatě i při tom stejném výsledku jako 2017 bychom měli o jeden hlas víc, Pak, když by platila tato nová metoda. Takže my jsme projednali to, co jsme mohli, že jo, v rámci těch kompromisních jednání. Taky se nám podařilo druhá věc ještě, nebo to, to, co se nám ale podařilo domluvit je, že původně všechny strany chtěly, aby pro dvojkoalici bylo 7% a pro trojkoalici 9% pro troj a více. Mm, mm, mm. Tady jsme, to je výsledek jednání s PDF, že my jsme to od počátku řekli, že je to naše nutná podmínka, aby se zdvihly ty kóra pro ty koalice. Takže kompromis, nakonec se to nám to podařilo 1% na 8 a 11, což je k tomu se musím přiznat, že je to konkrétně konkrétně moje práce a se to někomu líbí nebo ne, protože my chceme, aby sněmovna byla stabilní, hmm, protože hmm. jsme v krizi a samozřejmě to nejhorší, co by bylo, kdyby vláda záležela na jednom přeběhlíkovi a záležela na jednom poslanci e, za stranu, která má pouze jednoho poslance. Hmm, to znamená, hmm, představte hmm, si, kdyby to kvorum nebylo, tak třeba ČSSD se domluví ze stranou zelených Dají stranu, kandidáta strany zelených dají na jedno jediné volitelné místo, které mají, které budou mít třeba jedničku někam. A tím pádem, protože oni jsou pod hranicí 5%, dokonce nad hranicí teďka, ano, ale kdyby měli třeba těsně 5%, tak třeba budou mít 6 poslanců. A teď si vemte, že na jednom poslanci strany zelených, která bude mít tam jednoho jediného poslance v celé sněmovně, tak bude záležet třeba 101, hmm. celý 10 milionů lidí. Takže je tam obrovský korupční potenciál, vydírací potenciál, nestabilita věčná, padání vlád. To znamená to, aby v té sněmovně pakli, že si někdo chce udělat koalici, tak aby měl určité kvórum, tak je to bezesporu velmi důležitý stabilizační prvek pro občany, pro občany protože legislativní proces trvá cca 11 měsíců celkový legislativní proces, aby byl přijat nějaký zákon, aby prostě od ministerstva až po podpis prezidenta. A toto znamená, je vlastně nutné ten systém pokud možno stabilizovat tak, aby ta vláda, která vznikne, a vznikne jakákoliv, mohla prostě mít příležitost aspoň nějaký zákon prosadit. Jo? protože jinak se vlastně, jinak se nedostaneme ani ke zvyšování důchodu třeba jinak se nedostaneme ani ke zvýšení podpoře pracujících mm. rodin protože jestli té vládě nedáme nebo nedáme nám všem na prosazení zákonů těch 11 měsíců tak vlastně nic nebude jo? jako když budou neustále padat vlády Jasně. jo jako, takže no. uh, takže to takže my jako SPD jsme se snažili nemyslet na sebe ale říkám, dojednali jsme to tak, že rozhodně nejsme tratní mm. to teda mm. rozhodně mm. ne jako ani jiný strany nejsou tratní prostě byl to kompromis všech Každý jsme si tam něco dali, aby prostě. A u nás bylo důležité, aby to nebylo jenom naše politické hledisko, ale aby jsme mysleli na občany, aby prostě ta republika mohla jít aspoň nějak dopředu. No, ať tak nebo onak, a občané prostě rozhodnou ve volbách, koho si zvolí. Další věc. Prezident Zeman prohlásil, že on pověří sestavení vlády nejsilnější stranu. Nikoliv koalici, on neřekl koalici. Ano. Je tedy možné, že ať vyhraje, kdyby vyhrála, jak se furt tady vizí, vyhrožuje a straší, že vyhraje koalice stan s Pirátama, pro nás pro, pro, pro to byla tragédie, tak prezident tu koalici nemusí teda pověřit vládou se, a pověří vládu druhou stranu, která by byla jednou Bezkoaliční. Je to tak? Ta, no, nejenom, že je to možné, to je přímo jisté, protože já jsem se na toho pana prezidenta ptal uh, při našem osobním setkání, při našem posledním osobním setkání, my si, že ho týkáme já s prezidentem Zemanem, že jo, ale mno, já jsem se tam Miloše ptal na to a uh, mi to potvrdil, protože já jsem si to chtěl taky vyjasnit. Mm, ano, mm, mm. a je to vlastně tak, že prezident řekl, že uh, pověří vlastně předsedu nejsilnější politické strany, která samostatně vyhraje. No a tam je totiž takový vtípek, nebo nevím, říct vtípek, ale e, protože když jsem se o tom s panem prezidentem bavil, tak právě když jdete v koalici, třeba Piráti a stan, tak přeci není jasné, kolik ta jednotlivá strana dostala. No, takže logicky není možné posoudit, kolik ta strana dostala samostatně, třeba Piráti. Takže samozřejmě na základě vyjádření, co jako prezident, on, on podpoří tu stranu, která měla nejvíc jako samostatná strana. To znamená, bylo by to na základě současných preferencí, by to bylo hnutí Ano a dokonce řekl, že mu dá oba dva pokusy. Hmm, hmm, jo, to znamená, e, tak, e, takže jako takhle na jednu stranu já samozřejmě <laughs> si v žádném případě Nepřeji, aby tady vládli piráti. No to, a ODS. Je, to už to je radši ten, ten, ten babiš. No, protože jako pirát to je teda opravdu neuvěřitelná ne. situace. To tady budou migranti, euro, no, uh, to jsou neomarxisti, kteří prostě chtějí šahat i na soukromý majetek. No, no, jako, sdílení, jako No jasně, výkoně, sdílení ano. vaší nemovitosti třeba, no, jo. jo. Budete mít moc velký byt nebo dům a tak vám tam nastěhují, a to už jsme tady zažili v minulosti, že jo. No. To prostě je absolutně neuvěřitelná situace jejich uvažování, jo. Takže. To je mimořádné nebezpečí, musím říct. jako jo. a e, Takže m, pan prezident se vyjádřil takhle, takže m, já na ten tvůj dotaz na rovinu. Ano, já jsem se na to totiž přímo ptal, aby mě tak to bylo to, jasný. Jsem, to jsem právě rád. Pr takže on v podstatě podpoří tu první nejsilnější samostatnou stranu. stranu. Dokonce říkal v obou pokusech. Uhum. To znamená, uhum. pak následuje už jenom třetí pokus a ten má předseda sněmovny. To je otázka, kdo jim bude. Kdo jim bude, přesně tak. E, otázka další. Podle těch, určitě si to dělá každá politická strana, dělá si to i SPD, že propočítává podle těch znalostí, které mají, propočítává možné koalice, možné šance na koalice a počet mandátů, protože to je to nejdůležitější. Domníváš se, já předpokládám, že zaprvé jsem přesvědčený, že Piráti nevyhrajou. Se Za druhý jsem přesvědčený, že vyhraje stejně ano. Takže otázka teďka je, zdali ano, tedy Babiš, dostane možnost, aby se stavil vládu stojeničkou. Jestli vůbec by měl těch 101 poslanců, když předpokládáme, že současná koaliční strana ČSSD, která mu neustále okopává a kotníky, k tomu se ještě dostaneme, takže se třeba nemusí dostat do sněmovny. No tak, ten, no tak dnešní, mm. i dnešní průzkum už to opakovaně, opakovaně, dlouhodobě potvrzuje, že ČSSD je pod 5%. Dneska dostali 4%, KSČM mm, mm. taky 4%. Na základ dnešního průzkumu je to i na hlavní straně novinek. A tak dále, byť ať průzkum věříme nebo ne, já jim moc věřím samozřejmě, ale protože mám zkušenosti, já, že přesně, v případě SPD nikdy nám nedal ještě žádný průzkum tolik, kolik jsme měli ve skutečnosti Vy ve volbách, vždycky jsme měli více. A to o několik procent, než nám dávali i ty nejlepší, i ty nejvyšší průzkumy. Ale e, na základ dnešního průzkumu, který jsem viděl v médiích, tak by se dostali do sněmovny pouze čtyři subjekty. To znamená, bylo by to e, ano, pak ta koalice Piráti hmm. Potom ta koalice spolu, spolu to je hmm. ta ODS, top 09, taká DUČES, a pak už jenom SPD. jo, hmm, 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 takže hmm. to je dneska realita. Takže vlastně ten vyjednávací prostor, pakliže by to takhle dopadlo, je velmi zúžený, bych tak. řekl. Yep. A ne, já na to navážu. Tak Andrej Babiš už jedná o koalici, jedná s ods prioritně, a ods jedná s ním, hmm. to bych jenom rád poznamenal. Uh, jedná i s Pirátama, Piráti jednali s ním, pozor. To. Takže, abyste věděli, co vidíte třeba v televizi, ale jaká je realita, mm, mm, že je mm, ve skutečnosti jiná. E, mimochodem, jenom, už jsem to říkal v televizi, my když jsme před třemi týdny sbírali podpisy pro hlasování o vyvolání nedůvěry vládě, tak ostatní opoziční strany nám to odmítly podepsat. Všechny? Ano, všech těch pět zbylých opo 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 opozičních mm, mm, stran i Piráti, ODS a další, protože oni ve skutečnosti se domlouvají na vládě s Andrejem Babišem, pozor. Mm, Takže jenom, abyste viděli, jaká habadůra se tady hraje na občany. Takže prostě ukazuje se, že SPD je jediná opoziční strana, která prostě stojí za svým programem a mh, o co jde? My samozřejmě se chceme účastnit vlády, jo? Ale prostě nebudeme zrazovat program pro občany teďka před volbama, a prostě věšet občanům bolíky na nos našim voličům. My prostě jdeme pevně za naším programem a občany rozdají, rozdají, karty ve volbách, v říjnových volbách. No a na základě toho si samozřejmě rychle spočítáme, počítáme i teď pochopitelně, ale rychle si spočítáme, jaké jsou varianty a, a, budeme, jednat, budeme jednat se všemi stranami, které budou ochotni nám pomoci prosazovat náš politický program. Jo, protože jedna věc jsou předvolební proklamace a druhá věc je, když, když potom voliči rozhodnou ve volbách, tak ono se může ukázat taky takové konstelace a takové počty, které jsou tak, řekl bych, často, že není třeba jiná varianta, tak potom samozřejmě stojíte před tím, ale zároveň, při té, zároveň i ty ostatní strany ustoupí tak, že třeba budou ochotní prosazovat naše klíčové body jo, programový. Tak potom samozřejmě je to o tom, zda ty klíčové body mají takový význam pro našeho voliče, že je lepší v takové vládě být. Řeknu příklad, Odsouhlasí, odsouhlasí nám zákon o referendu, odsouhlasí nám ze státění exekutorů, odsouhlasí nám, odsouhlasí nám vyšší podporu pracujících lidí, odsouhlasí nám třeba uzákonění minimálního důstojného důchodu, to je náš zásadní taky zákon, mm, mm, mm. aby měli všichni invalidní a starobní důchodci, v případě starobních důchodců, aby, kteří mají odpracován ten, ten, ten počet let tak, aby měli minimální dů, důsledný důchod, včetně invalidních, na hranici chudoby, kterou stanovuje Evropský statistický úřad, což je, ne, což je necelých 15 tisíc měsíčně, a až od této částky zásluhově. Je. Samozřejmě jsou tam podmínka ty odpracovaný roky. Že jo? A, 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 a pro invalidy samozřejmě automaticky, protože ty invalidní důchody jsou katastrofální úplně, co se týče výše, je to ostuda prostě, jo, z toho se nedá ani vyžít, z toho se dá živořistě žít. A... Takže to je zásadní zákon, platí už v mnoha západních zemích. A samozřejmě ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Ten zákon teďka, teďka máme ve sněmovně v druhém čtení. Takže, takže prostě třeba jsem vám dal teďka příklad takového programového mixu, jo, který kdyby, kdyby nám někdo řekl, ostatní strany, no, tak není zbytí prostě se SPD musím, musíme jednat se SPD a my taky uvidíme, není zbytí. Tahle ta konstelace nám je ochotná odsouhlasit v podstatě základní klíčové body našeho programu. No tak samozřejmě si s nima sedneme a budeme o tom jednat, že jo? Protože, protože naším cílem je prosadit náš program a tím zlepšit životy občanů, v soulad, ty, kteří nás volili, v souladu s naším programem, že jo? Takže my těch programů máme samozřejmě mnohem víc, to jako občané ví a prostě Prostě je potřeba se na to podívat, jaká bude konstelace, kde jsou možní udělat ty programové průsečíky, takže, takže uvidíme, jak občané rozhodnou. No, bylo by potřeba, aby získalo SPD maximální počet hlasů, to znamená, ano, ano. maximální počet mandátů. No, tak, proto se aby, ano, ano, aby v podstatě se s ním muselo počítat, protože co si budeme povídat, když je strana. V opozici tak toho prosadí velmi málo. Jasně, a přesto se prosadit různé věci da, dají sice málo. Podívejte se třeba na to, jak, to, jak se rozjíbala problematika České televize. Teď se budeme Protože budem právě díky hlasům SPD se tam dostali radní, kteří konečně konečně začali vyžadovat dodržování zákona o české televizi, který mimo jiné e, vyžaduje vyváženost vysílání, tak e, není to zdaleka perfektní, protože už šest, let, už, už šest let, mě nepozvali do otázek Václava Moravce například. Ale oni tvrdí, že je zvou a že, není že to SPD odmítá. No pozor, tak, tak, to je lež, protože otázky Václava Moravce já jsem neodmítl ani jednou. E, a Oni mě prostě šest let nepozvali, protože prostě cenzurují nás. Ale takže se tam rozíbaly ty vody a samozřejmě teďka ty potrofené husy tam ke, kejhají Kejhaj. že jo? a tak dále. K tomu se asi ještě dostaneme. To znamená, právě ale dá se to jenom v konstelaci, kdy to ve vládní kolejci skřípe. Tak pak samozřejmě my a na to čekáme, co, my teda jako SPD, a jak vidíme, že jim to tam skřípe, tak my okamžitě se snažíme tam jednat a prosazovat naše vody. <laughs> jako, tady jsme se přečetli, že teďka na nějaký poslední zasedání ty rady České televize přišla jedna snad nejlepší radní a nejbojovnější paní Lipovská. A byli tam s v civilu, v civilu. Byl z toho hrozný halo, protože tam tvrdí, že tam pracovníci televize, že tam nikdo nemá co dělat, ty policajti a tak dále, bez soudního příkazu. A nikdy jsem ale nečet vysvětlení, že to je jako její ochranka, nikdy jsem nečet vysvětlení, proč paní Lipovská musela mít ochranku. Akorát jsem čet, jak oni napsal ten proamerický novinář, ten Edsler, slova, který by byly na žalobu, jo, zprostý. Hmm. Ale důvod, jestli náhodou nevíš důvod, Samožen. proč tam byla ta policie... Co já jsou... to vím? Tak, povídej. Já mi. ten důvod samozřejmě vím. Uh, přiznám se, a už jsem to i říkal, že Hanna Lipovská je zvolená do rady ČT hlasy SPD. Taky okamžitě začala pracovat, protože je to dobrý příklad toho, jak když je někdo zvolen za SPD, tak ukazujeme, že že naši lidi jsou kompetentní, pracovití, okamžitě jdou věci. Mimochodem, Hanna Lipovská je, je uh, výborná ekonomka, je to zná, známá česká ekonomka, která učí ekonomii na prestižních vysokých školách, učila na Masarykově univerzitě v Brně, teďka učí ekonomii na Vysoké škole ekonomické v Praze. Takže to není nějaká slečna Lipovská, nějaká od někud z ulice, jak se tady sní, sní tady sluníčkáři, tak se sluníčkáři snaží udělat. Je to mimořádně vzdělaný člověk, který má doktorát samozřejmě a tak dále. To znamená, no a Hanna Lipovská právě když se stala radní, protože je ekonomka a velmi precizní ekonomka, kdo s ní někdy mluvil osobně, tak ví, že to je velmi detailní ekonomka. Jo, která má hrozně ráda čísla, hmm, hmm, a statistiky. Hmm. Ne každý se v tom vyžívá, já nejsem já ten, ne. který by se v tom vyžíval za každou cenu, byť je to součástí mojí práce, takže samozřejmě každý den si pročítám různý a, a diskutujeme různý grafy a statistiky, protože je to součástí důležitých zákonů a tak dále, ale ona se v tom vysloveně vyžívá. Jo? Je to její hmm, práce hmm, a ona má ráda prostě tuhle ekonomii. No a on, když tam sedla, tak začala samozřejmě rozklíčovávat a odhalovat, Finanční machinace a finanční kšefty různé a finanční transakce, netransparentní transakce v České televizi. Kdo si tam co za přihrává, že jo? Jako, a začala to prostě zkoumat ze své pozice. A, pro, a, a začala zkoumat i netransparentní vztahy a transakce, které dělá generální ředitel České televize Petr Dvořák. Takže Haně Lipovské, která je 30 let, jenom pro vaši informaci, je to taková velice introvertní slečna, introvertní slečna, která prostě pořád něco čte a píše a přemýšlí, protože ona učí na té vysoké škole i mm, neskaže, mm. jo? jo, a za něco studuje. Tak se jí začalo být vyhrožováno. A začali jí vyhrožovat právě lidi, jo, za to, že ona začali vyhrožovat za to, že se snaží rozkrýt a rozkrývá ty transakce v české televizi. Ty transakce různé a ta podezření. A protože právě šlápla na kuří oko, evidentně šlape na kuří oko lidem, kteří tam dělají podezřelé věci, no, no, no. a ty ona chce vyjasnit, tak jí začalo být vyhrožováno, začala být ohrožena na životě. No, no, no. Takže, takže jí byla po přeskoumání policií, jí byla na základě vyhodnocení policie, jí byla přidělena ochránka policejní. To znamená, 30-leté slečně která se pouze dělá svoji práci v souladu se zákonem, která byla demokraticky zvolená v tajné volbě poslaneckou sněmovnou, tak, tak podívejte se, jaká atmosféra, jaký lidé se pohybují v České televizi nebo kolem České televize. Hmm. Takže normálně natvrdo vyhrožují, vyhrožují normálně, ona se, ona je ohrožena na životě. Dokonce. No tak jasně, proto má přidělenou přesitu ochránku, proto má policejní ochránku. Za to, že rozkrývá transakce vlastně a rozkrývá netransparentní vztahy v České televizi. To jsou nás veřejnoprávní instituce placené po povětšinou z našich daní. No tak koncesionářskými poplatky. No, jo. To což jsou daně, já to musím daně. Což je v podstatě daň. Ano, je to tak. A e, takže teď se na to podívejte, že ty takzvaní sluníčkáři, kteří se zaštiťují v úvozovkách pravdou a láskou, hmm. tak ve skutečnosti. Šíří lži a nenávist a používají ty nejbrutálnější metody proti odpůrcům, že dokonce musí být úplně prostě obyčejné slečně, která je ekonomka, učí na vysoké škole, která pouze v souladu se svým mandátem radníče se snaží vlastně dělat svoji práci, tak jí musí být přidělená policejní ochránka, protože ji vyhrožují vlastně e, kvůli její práci <tějí> ti, kteří něco skrývají v české televizi. To znamená, já, Haně Lipovské, teď je se mnou teďka na titulní straně článek v parlamentních listech. E, já tomu věnuji hnedka první otázka, první odpověď tomu věnuje, Já jí moc držím palce. Mám jí plnou podporu a plnou podporu celého SPD, protože je to po dlouhých letech. Je to skutečně nezávislý člověk nezávislý člověk, který prostě tož nejde nikomu na ruku a pouze se snaží, není žádný kamarádiček ani s nikým v české televizi a nikde jinde. To je člověk, on není členkou ani žádný politický strany mm, nic. Mm. A vlastně vyhrožuje se jí a dokonce oni bývalý nebo bývalý zpravodaj české televize v Číně řekl, oni normálně napsal na základě toho, že... Ano, Edsler se jmenuje Tomáš Edsler. Tak oni napsali, že je čubka. Jako, špinavá čupka. Špinavá čupka. Ano, ano. Ale podívejte se, jaký je úroveň pracovníků České televize, ano, ano. za to, že ona vlastně jí vyhrožováno na životě kvůli její práci. Jo. A jak oni se je vidět, že šlápala na kuří oko už některým lidem. Znovu říkám, má naší plnou podporu a veřejně se mi vyjádřil plnou podporu. Trošku je mi líto, že jediné SPD vyjádřil, se se Hany Lipovské zastalo veřejně. Jediný, jediný politici, konkrétně, konkrétně jsem, to, jsem to byl já, jsme se veřejně zastali. Asi se v ostatní bojí. Přitom ji vyzvolila většina poslanecké sněmovny, tak bych očekával, že by se mohli zastat veřejně i někdo další, kdo Hanu Lipovskou volil. No ale je vidět, že někteří jiní politici vyčkávají. Asi se bojí toho, že by Česká televize nepozvala do pořadu. Hmm. Já ale la prostě lavírovat nebudu, protože si takhle se někdo chová vůči prostě obyčejnému člověku vlastně, který nic nikomu nikdy neudělal. Jo, jo Mimochodem, uh, Hanna Lipovská je hluboce věřící člověk, který chodí každou neděli do kostela a prostě uh, to neříkám, že to má nějakou souvislost, jenom upozorňuji, jako, jen vím, on, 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 jako, to o vím, to je prostě velice klidný člověk, který nepoužije vulgární slovo ani nezvyšuje hlas, prostě taková prostě slečna, která si v podstatě hledí z těch svých čísel a prostě jenom se snaží dopídit prostě pravdy, když, když dostane nějak, kdy, když, když má nějakou práci, tak se ji snaží dělat naplno. Takže je to, opravdu je to neuvěřitelná situace. Mm -hmm. No a já mám nejenom obavu, já jsem plně přesvědčen, že ty tlaky budou pokračovat, mm -hmm. protože Hanna Lipovská je pouze na začátku své práce. Mm -hmm. A už teď vlastně na každém zasedání rady České televize vyplavávají na povrch další a další věci. další a další věci, kde to zavání porušováním zákona v České televizi. A to se ještě ani nedostali k většině věcí. Je To znamená, se ještě ani nedostali k proskoumání externích smluv v České ano, televizi, ano, ano. Uh, protože tam jsou panují podezření, že neustále za obrovské částky dostávají různé různí neustále stejní lidé na nějaké své projekty a podobně, o které potom finálně není ani zájem. E, to znamená ruku ruku tam, ruka ruku mm, je, jsou tam, jsou, jsou tam podeřeně další. E, jenom připomenu, že Česká televize má rozpočet 7 miliard korun. E, je to zdrťové většiny z koncesionářských poplatků. A v podstatě není vůbec veřejný dohled nad tím, ne? jakým způsobem si hospodaří. A jsou tam lidé, kteří jsou tam přisátí na to 10 let prostě, 10, 15 let i, i díl třeba. A a v podstatě teď tam přijde někdo, jo, a je to i třeba předseda rady, čt nový předseda rady čerte Pavel Matocha, který je taky zvolen našimi hlasy. Mm, mm, mm. A taky se hnedka dostává pod kritiku. jsou tam i další radní zvolení našimi hlasy. A proto se to taky rozíbalo, A také jsou Pavel Matocha je úplně vynikající, přistoupil k tomu také stejným způsobem, tak jsou útoky na něj, ale hlavně pojďte se jaký jsou sraby ty takzvaný sluníčkáři, oni si vyberou tu, ona je ještě taková, H Hanna Lipovská je taková malá ještě, jo? ona je taková malá a taková hubená, jo uh, oni si vyberou jakoby ten lidsky ten nejslabší, jakoby toho, kdo vypadá lidsky jako... Fyzicky nejslabší. Fyzicky nejslabší jo? ještě, ano, ano, oni si ano, nevyberou ano. toho chlapa ještě v té radě. Ano. jo Oni si vyberou tu, tu fyzicky nejslabší ano. slečnu tam jo a na ní jí jdou vyhrožovat ano. prostě ano. na životě. jo Já myslím, že je to, omlouvám se, já bych musel použít už prostý slovo, je to normální ksindl takovýhle lidi, který takovýmhle způsobem k tomu přistupují. A já vám jako říkám, já jsem rozčilený, protože za, já jsem jako já, prostě ženy mám rád a prostě mi to ubližuje ženám, tak já to prostě nedokážu přenést. Já se omluvám, teď jsem se nechal uníst, ale tak jako dobrá, jo. Prostě já jsem opravdu tohle, to mě jako chlapa mě tohle rozčiluje. Hmm. Jo, mě i chlapa rozčiluje, že takhle se je to chová vůči, vůči ženě. Takhle o ní mluví vůbec nějaký, a no, a no, nějaký, a no. nějaký redaktor české televize. Ještě mu tam tleskají, jako no, o, no. ostatní lidi z české televize. Jo, jako je to opravdu, prostě tady se potvrzuje, že pro sluníčkáře, pro takzvané sluníčkáře je demokracie jenom to, když s nimi souhlasíte. Ano. Jak s nimi nesouhlasíte, tak používají ty nejbrutálnější metody. A já jsem to zažíval i na sobě, Uděl, jo, že se, se mě snažili udělat všechno možné, že bych tady ani neměl na světě český dobře vlastně chodit po ulici. Jenom protože mám vlastnické názory a jenom protože odmítám, odmítám třeba tu politiku Bruselu. Jo, ale my už jsme to přežili, na štěstí SPD, takže teď oni ví, že jenom házej hráč na zeď, protože je pořád dokola, oni na nás nic nemají, že jo. Jenom teď začne samozřejmě předvolební špína, protože je půl roku do voleb, tak zase bude ten kolovrátek a no, no, když se u nás budou snažit pomluvit všim možným, samozřejmě skončí to kapříkem voleb a už to začalo teda skončit to kapříkem voleb a nakonec se ukáže, že to bylo žádný smysl. Ty ty se znáš s panem prezidentem, tykáš si s ním, s ním poměrně dost často ve styku. A já jsem teďka, právě při jmenování, při jmenování nového ministra zdravotnictví, k tomu se ještě potom dostaneme, tak se tady vyrojily takové řeči, že v podstatě už ani není schopen tu prezidentskou funkci vykonávat, já nevím, co ještě. O tom, že nemůže chodit, to víme, ale podívejme se, jaký byl snad nejlepší, nejlepší prezident Spojených států, byl Frank Delano eh, Roosevelt který po obrně skončil na vozejku. Jak na tom je zdravotně, když s ním mluvíš, pan prezident Zeman? On tvrdí, že mu sice nefungují nožičky, ale funguje mu hlava. Tak, hlava mu funguje bez sporu. Já jsem teda na s panem prezidentem, že jsme mluvili, že, že jsme spolu mluvili tak tyto měsíc. A samozřejmě mezi čtyřma očima, my mluvíme, my jsme v celé místnosti sami, že jo? Hmm. protože samozřejmě si e, potřebujeme probrat věci, které chceme si probrat mezi čtyřma očima. A uh, což ale je to prostě, on je, on je vlastně nejvyšší ústavní činitel, my, my jsme, uh, my jsme parlamentní strana, takže si myslím, že to na místě si probrat věci jako, Aha. jako bez svědků a spoustu různých věcí a máme si toho spoustu co říct. My ale pracujeme, my, my se jako nebavíme nějak soukro... hmm. nějakou soukromou diskuzi, vždycky je pět minut, jo, a to zase jo, a si jako zasmějeme, spolu, jo, to jsme se zasmáli asi pětkrát během naší debaty, jo, ale Mm. jako geci, takže uh, musím říct, že pan prezident vypadá mnohem lépe, než to bylo teda před třeba rokem a půl, dvouma, mm. protože přibral. Mm. Takže to jsem mu teda pochválil, protože já si mluvím velmi otevřeně a to bere, to ne nemá s tím problém. Já říkám, jsem mu říkal, že už má dvě brady jo, jako jo, a, a že je vidět, že slousnul, že je to dobře. No, tak, jako, tak se smál, že jo, samozřejmě. Jo, jako protože je pravda, že teda před tím rokem a půl dvouma vypadal teda... Uh, na umření jako, dokonce. No úplně, no, úplně tohleto. A teď má znova ty dvě brady, mm, má, že ho mm, slousnul. Mm. Víte, že my máme s panem prezidentem i odlišné názory a on to respektuje, protože my nejsme strana pana prezidenta nebo není ani členem SPD, takže máme odlišné názory, ale to, co je důležité, je, a to já si na něm cením a já, já postupuji úplně stejně, že když nesouhlasíme, tak si to řekneme. Jo, ale ne, že se na něčem domluvíme a pak se podrazíme. Hmm, hmm, to je typický styl některých jiných politiků, jiných politických strán. Jo? To je teda typicky lidovci třeba ve sněmovně. To jsou podrazáci úplně uvěřitelnýho. Ale... Ale takže s tím asi nemá smysl na ničem domlouvat. já se s tím nikdy už nechci, oni za náma vždycky chodí, protože jak mají pár poslanců, tak často za nimi za náma chodí, jestli myslím pro něco nezvinném lasy. Já už jsem řekl tomu Bartoškovi tohle, že teda jako jim se nedá vůbec věřit, mm, jako mm, vy jim vyjdete něčem číst, když mají, jo, jako v nějakém návrhu, kde máme třeba programový přesah. Ale oni vám prostě za hodinu vás prostě pošpinějí, mluvě. Po a mm -hmm. jako to samý paní Pekarová stop 09, to už se nedá udělat jakákoliv, ne, že bychom s ní chtěli dohody, jo. A já jsem se stop 09 nikdy nebavil, protože oni mají šest poslanců, takže stejně nejsou, vůbec nejsou ničemu potřeba. Ale, ale třeba je jednání všech předsedů stran, jo, i třeba s premiérem a tam se třeba řekne, že to má zůstat jenom jenom v um, tom úzkým a, okruhu. A, a, a. a ona jako první běží na tiskovou konferenci mm, a dokonce už to zbudil učou už už na u předsedy ODS mm, Petra mm, Fialy, s kterým jsem tuhle jsem mu to říkal asi před měsícem. Já jsem říkal prosím vás, jako byť jsme na tom jednání si řekli, že to bude interní a ta vaše pekarová se kterou jste v koalici, jako první běží na tiskovku a, a všechno tam vykváka. Mm. Jako jo, tak je, jaká s váma pak může být dohoda, jaká může být řeč na něčem. Jako když tak se chcete na něčem domluvit na nějakých postupech třeba, jo. To není o tom, že bychom za zády co ASPD se domluvalo na nějakým porušení programu. Ne, my držíme vždycky náš na program, ale jsou různý procedurální věci ve sněmovně, jsou různý věci, kde je potřeba se dohodnout, aby se třeba to jednání úplně nezablokovalo, aby jsme se vůbec někam posunuli v ten den, to je, se tam dohadujeme dnes a denně, jo. Protože cílem je, aby něco jsme posunuli, tak se ptáte interně, se tam dohadujeme. tak co plánujete vy teda, co plánujete vy, nebo vy tam budete něco předzazovat, nebo takhle, jo? Takže třeba ty, ty, ty typy jednání. Takže to se bavíme všichni, ať si o sobě myslíme, co chceme o naší program, že se musíme nějak dohodnout, že jo. Jako žádný z nás nemá, žádná strana nemá přesto hlasů, že jo. Mm. Takže vždycky potřebuje se dohodnout s ostatníma, minimálně na těch procedurách a takhle. No ale takže to jsou, to jsou, strany, kde se nedá vůbec se na ničem dohodnout, třeba to KDU, ČSL a Topka. V tom smyslu, že my už my s nimi ani nechceme se bavit, protože oni stejně všechno porušejí. Stejně. A kdyby třeba za několik dní, oni to porušejí už, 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 za hodinu. Jo, jo, no, a ještě, ještě lžou a vymýšlejí si to. Znamená to prostě k ničemu. A to znamená v podstatě v té v sněmovně je v současnosti takováhle situace. No. Takže zeptám se ještě, jdeme úplně na jiný, na jiný ten. Vy jste byli proti, jediná strana ve sněmovně jste byli a hlasovali proti pandemickému zákonu. Celý klub, kompletně všichni. Ano. A teď je tady problém, protože nový minister zdravotnictví, jestli se nemýlím, se jmenuje Arnberger, tak ten už se dneska nechal slyšet na mainstreamu, že už musí že už musí projednávat správníky, že to rozvolnění, které by mělo nastat 12. dubna, takže by se nemělo nemělo hmm, tak. Že by se tak nemělo stát. A dokonce tvrdím, že se nebudou smět setkávat zase lidi. Ale podle právníku, to tam jsem četl vyjádření právníka, pandemický zákon ne, neumožňoval zákaz schromážďování. Jak to tedy, jestli máte nějakou informaci ve sněmovně, jak to tedy ten nový minister chce? My jsme se taky slyšeli, že, ho tam, že ho tam protlačil pan prezident Zeman právě kvůli tomu, že by chtěl tady dostat sem sputník, ale on, co, co, co na první, na první diskovce řekl, ano, sputník, ano, pokud to schválí EMA. No a tato to nikdy neschválí, že jo, z ideologických hledisek. Takže jak je to s tím pandemickým zákonem, Tomio? Je to tak. Může uh, on z, z, zakázat schromažďování? No neměl by, protože uh, podle výkladů, uh, tady je totiž problém, jo. Přesně, ten pandemický zákon je ušitý horkou jehlou. správně si řekl, že my jsme jediný poslanecký klub, který hlasoval proti protože pandemický zák, takzvaný pandemický zákon je pouze jinak pojmenovaný nouzový stav Láno. na další rok a místo nouzového stavu se to bude jmenovat pandemická pohotovost. No. Jo, takže prostě šílená věc. Pro ten pandemický zákon hlasovali všechny ostatní strany, Láno. všechny Láno. ostatní poslanecké kluby kromě SPD. To znamená opět jako ruka ruce všichni se domluvili s vládou, piráti, ODS, všichni se domluvili s vládou protože ve skutečnosti chtějí ten nouzový stav, a aby jenom aby se to pojmenovalo jinak, aby mm. aby se lidi už tolik nerozčilovali. Je to tak, ten rozdíl je v tom pouze v podstatě pouze je rozdíl v podstatě ve dvou věcech, že na základě pandemického zákona nelze zakázat noční vycházení a nelze zakázat cestování mezi okresy. Ten zák a ten zákaz schromažďování, tam nepanuje schoda, protože to je to je v podstatě dá se říci ústavní právo. A tady vlastně nepanuje úplná schoda. Takže to se právě musí vyjasnit. My samozřejmě jsme proti tomu pandemickému zákonu. To chci znova tady zdůraznit, jenom aby bylo jasno, že já nechci tady vůbec, vůbec jako polemizovat o zákazu schromažďování. Já jsem pro schromažďování, protože to se týká ne schromažďování nákupy, to se týká té ústavní vlastně politické záležitosti, že když lidé chtějí vyjádřit nesouhlas s něčím, tak aby se mohli schromážit. Ano, například demonstrace je to konkrétně řečeno. Jo? A je před volbami taky předvolební mítingy. Ano, ano. A to oni chtějí zakázat. Je to tak, je to tak. Proto jenom uvádím na pravou míru, že zákaz schromažování neznamená, že se nemůžeme schromážit třeba, třeba před nákupem někde nebo to, jo. Ten zákaz schromáždění, přesně, to je vlastně to politické schromažování, když lidi třeba nejsou spokojení nebo se chtějí schromážit prostě politicky, jo. Nebo na demonstraci a tak dále vyjádřit nesouhlas. Takže to je přesně ta ústavní a, záležitost. Ale já ti skočím řeči, když se schromáždí 500 lidí v, v, v supermarketu a všichni se potom nahrnou ke kasám a stojí je tam tak. jeden vedle druhého, no tak to nevadí, ale když jsou venku, tak se schromáždívat nesmí. A dokonce zeptám no. se ti to, mělo, Já jsem dokonce slyšel od něj nebo četl někde, že on dokonce prohlásil, že by se mělo, jenom dva lidi ven, doma a pět lidí venku schromáždit, ale to je porušení listiny no, práce, To je svobod, pozor, jako rom. Pozor, to není jenom prohlášení. Já to teďka bohužel nemám u sebe ten podklad, ale to je dokonce v tom nově navrhovaném systému PES, je to pátý stupeň, jestli se nemluvím. To je, to je, jestli se nemýlím. Ano, ano. Jako jo, to je, ten je velice, vytváří nový, stu, nový, nový epidemický systém PES a ten pátý stupeň je přitom nouzový stav. Jako no. jo, prostě hrůza. Ale zpátky k tomu. To znamená, ano, uh, už, už já jsem ohledně toho zákazu schromažování, ve skutečnosti už jsme se o tom bavili. Jo, bavili jsme se o tom na interním jednání, kde byli předsedové všech stran, i opozičních, i premiér Babiš, a byl tam ještě ministr Blatný, že to bylo minulý týden, a přes minulý týden, myslím, že to bylo. A přišla tam řeč? A ministr Blatný tam řekl, teď nevím, právě nechci mu to vkládat, buď minister Blatný nebo Hamáček to řekl. Tak řekl, no s tím zákazem zhromážení, zákazem zhromažďování, jako s tím by to taky asi nějak šlo udělat. A pak to jednání končilo, no. takže já jsem se, že to bylo jako přes internet, to bylo web, no, no, web jednání, no, no, no. jsme se interně spojili, takže já jsem neměl příležitost, protože to nebylo při osobním to nebylo při osobním setkání, to jednání. Takže jsem a pak už to nějak končilo, takže jsem neměl příležitost, jako na to reagovat, teda se přiznám, jo? Jo, protože tam prostě, já jsem nemohl mít příležitost, že tam se připojím devět a prostě už vypršel čas. To znamená? Já jsem, takže je to problém a oni teďka skutečně jakoby se snaží do toho vpasovat a napasovat ten zákaz chromažování. což jako SPD my s tím zásadně nesouhlasíme. Takže my samozřejmě si počkáme na to, jakým způsobem se k tomu vláda postaví, protože teďka jo a oni náš postoj, to jako ne, že ho, ne, že čekáme a pak budeme něco říkat, vláda zná náš postoj jako SPD. Takže my si počkáme, jako, s jakým návrhem přijdou, s jakými závěrama přijdou, a samozřejmě se proti tomu důrazně ohradíme. Protože... Ale zdova říkám, že ten tzv. pandemický zákon je v podstatě jinak pojmenovaný nouzový stav. Ne. A prosadili si ho všechny ostatní strany, kromě SPD. A tady bych zároveň chtěl vyvrátit jednu pomluvu. Uh, myslím, že možná už jsem to vyvracel minule, že při SPD mohlo zablokovat sněmovnu. To říkal pan Volný, a už jsem taky no, to taky vysvětlil. No, je to lež, je to, nesmysl. je to léž, žádnou sněmovnu v 19. poslancích zablokovat nelze. Já nevím, já jsem si všiml, že nějakým lidem se toto slovo líbí, jako jo, uh, že on to tady říká, tenhle ten člověk, který, o kterým jste mluvil. Je to lež, je to výmysl, že sněmovna může jednat i celý víkend jako jo, i o víkendu takže vůbec neplatí non že N non stop přesně takže vůbec neplatí ta lež co, co tady ten pán říkal že ten, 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 ten pán prostě politik jo e tak e že když bychom vydrželi do půlnoci, do páteční půlnoci, takže by nebyl nouzový stav. Hmm. Je to léž, protože s ním může jednat i v sobotu, i v neděli. Není to pravda, takže on, ten člověk lže přímo jako těm lidem, co ho, co, co sledují. Takže 19 poslancích nelze zablokovat ani vyhlášit nouzového stavu, ani zabránit pandemickému zákonu. Ale v podstatě, kdyby, kdyby to bylo tak, jak on říká, tak vy byste museli ty obstrukce dělat v podstatě neustále až do voleb. No, Protože kdyby oni na tom trvali, tak vy byste museli tam číst knížky nějaké, ale vy tam máte usnesení, že když se nehovoří k věci, že se může sebrat znovu. Je to tak. E, takže můžou hovořit ti, co mají přednostní právo, co jsme dva. No takže samozřejmě ve dvou lidech můžete hovořit, jak dlouho to člověk vydrží. Takže hmm, jo, jo, to znám, můžete se střídat třeba já, nevím, pár hodin. Jako jo, a stejně ten nouzový stav by prosadili, si, by no si jistě, prosadili. Ne? Takže my jsme samozřejmě tam hovořili velice dlouho, ještě jsme si brali pauzu a no. tak podobně, kterou máte taky omezenou dvou hodin, dvouma hodinama. Kdo sledovala přímý přenos, víte, že nám ji ani nechtěli dát tu pauzu, že, jako, že, že, nám v tom chtěli bránit. To znamená, uděláte maximum, co můžete, ale uh, ta realita je taková, že nemůžete zablokovat sněmovnu, to je lež. Hmm. To vůbec neexistuje. To ani nezná jednací řád. Nelze zablokovat sněmovnu uh, tím, aby se finálně během velice krátké doby ten zákon stejně nepřijmul. Jo, jako to jenom na to upozorňu. Jo, jako to znamená, to znamená, můžete číst knížku do soboty do rána, jako, no dobře, tak nespíte třeba 24 hodin a stojíte u pultíku, jako nebo což, ale, ale stejně finálně, i, i, kdyby to bylo ve dvě v noci, tak si to prohlasuje ta většina. jo? jo takže, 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 to jsou takové lži, který tady se snaží někdo pomlouvat SPD. A, a tímto způsobem se snaží k tomu přistupovat. To znamená, jenom zpátky k tomu pandemickému zákonu, to znamená, je to, je to tento stav. My samozřejmě se tomu budeme snažit co, nej, co nejvíc oponovat, no a tlačíme i na to, aby odpovědní ministři podali demisy. Podařilo se nám to u pana ministra Blatného, my jsme k tomu vyzývali už několik týdnů, takže mimochodem mi prezident Zeman k tomu vyzýval, takže už ten tlak byl takový potom, protože ten samozřejmě pokazil, co mohl a ostatně, když jsme statisticky, jsme statisticky jsme byli několik týdnů nejhorší na světě dokonce. A až teď jsme se dostali, že jsme druhý nejhorší. Tak jako to už si, už si nezasluhuje komentář přeci. To můžou stokrát říkat, jak se někdo staží, ale pak, když jsme za jeho působení nejhorší na světě jako jo, a doplácí na to celá republika, tak přeci Bohužel takový člověk musí prostě, nebo bohudík, musí prostě odejít. To přeci, jako, co na to říct jiného? Ale on chtěl ještě Babiš odvolat i ministra školství Plagu, nakonec tomu nedošlo, ale teďka se stalo. No já věc. myslím, že by měl být odvolán v prvé řadě spolu s ministrem zdravotnictví pan Hamáček, protože ten je předsedou krizového štábu a. a ten přeci za celý rok to tady řídí ty opační spolu s premiérem Babišem mimochodem. Jo? To, to znamená, ti, ti tři nejodpovědnější za celou krizi, tak je bez pan premiér Babiš, ministr vnitra Hamáček a minister zdravotnictví Nevíc to je. A potom, potom v těsném závěsu je to minister zahraničí Petříček. Tak, a o tom chci jo, mluvit. Jo, jo, to, jsou ti, kteří jsou, kteří jsou tyto čtyři, čtyři lidé ve vládě, ti v podstatě můžou za 98% všech věcí, protože o ministrovi Plagovi si můžu myslet, co chci, ale zase chci být férovej, že bych s ním souhlasil ze spoustu věcí, protože on prosazuje inkluzi ve školství, prosazuje tyhle neomarxistické trendy z Evropské unie, to znamená, aby prostě gendrovou politiku na školách, ano, to jako minister plagáno, ten absolutně prosazuje politiku Evropské unie. Takže s ním jako absolutně nemůžu, to znám místo, aby... Prostě není to vlastenec, prostě jde na ruku tělo těm projektů Evropské unie, pouští do škol tyhle politické neziskovky, ano. který tam prostě ví... Proti zákoně. Jo, a tak dále. To znamená, to je jako je minister, který, který, jako rozhodně jako žádnou naší podporu nemůže mít. Nicméně, když mluvím pouze o té pandemii, nebo o tom, o tom nouzovém stavu, hmm, hmm. pardon, o tom nouzovém stavu, tak on se může pohybovat pouze v kterému v podstatě určuje ministr zdravotnictví a ministr, škol, a ministr vnitra, vnitra za souhlasu premiéra. To má velmi malý manévrovací prostor. Jo, jako to znamená, to znamená jako říkat, že on to pokazil, když on sám nemůže nic dělat. Co se týče, uh, on, on si co řekne, běžte, on nemůže říct vlastně ani vrátit děti do škol, pakliže mu to, pakliže vlastně minister zdravotnictví a, a, a krizový štáb řekne, že ne. Jo? Takže on vlastně nemůže. Takže, ale, uh, takže v souvislosti s nouzovým stavem zrovna si myslím, že až několikátý v pořadí hmm. to by měl dát demisi. Ale celkově při na vládu je samozřejmě tím, tím adeptem taky, protože školství pod ministrem Plagou je v rozporu se zájmy, uh, které prosazuje SPD. Hmm. Teďka byl sjezd, volební sjezd ČSSD, a právě tam kandidoval mimo paní Valachovou, ta, která byla autorkou Inkluze, tak za její vlády no, se to stalo. Pozor, to tě musím opravit. Ona je, ona je ten, který tu Inkluzi prosadil v České republice, no, ale je to projekt Evropské unie. Ale že? já myslím, no, že. Autorem je, autorem je Evropská, Evropská unie, je, ne, ale ona byla ministrní školství a prosadila to. Která to prosadila, no. ale připomeňme, s kým byla to koalice hnutí ANO, ano ČSSD České, a KDU, a, KDU a, ČSL. A, ČSL. A, jako, jo, to znamená, No, ale to je prostě ten neomarxistický projekt Evropské unie. To znamená, aby všechny zprůměrovat, To znamená, aby, aby talentovaní děti. Uh, uh, talentovaní nebyli? Aby talentovaní nebyli, <laughs> uh, aby se vlastně i zdravotně postižené děti, aby, se, aby nedostali tu nejlepší možnou péči, ano. kterou například zajišťovaly speciální školy. Ano. Samozřejmě to speciální školství obdivovali ve světě, no. protože my jsme měli velmi propracované speciální školství s odborníky, které v té maximální možné míře se snažili připravit, ti zdrav... připravit ty zdravotně postižené děti. To byly učební obory, učitelské ano. obory na speciální školy. Ano. To byly to specialistky, učitelky a učitelé, kteří učili na těch školách. Ano, ano. Já a ten... opravdu, aby se snažili připravit vlastně ty děti pro co nejlepší do dospělého já, života. Já, já. No ale prostě neomarxistická, ne, neomarxistická Evropská unie, prostě všechny zprůměrojme hlava, ne hlava. Prostě stádo udělejme ze všech, pokud možno. A to je prostě taky v rozporu s tím, co říká SPD. My jsme vlastenci, my nejsme globalisti. Mimochodem, tady, tady bych řekl výborný citát, to jsem měl radost protože tajemník Marin Le Pen, tajemník Marine Le Penové, jak víte, tak to je moje letitá kamarádka, doufám, že bude francouzskou prezidentkou, příští rok má výborně našlápnuto proti Macronovi. Tak my, protože jsme, my jsme v té vlastenské frakci, v té identitá a demokracie, že i naši europoslanci, i v Evropském parlamentu jsme v té frakci, takže společně s Matejem Salvínem a dalšími, tak Marin Le Pen mi teďka ten tajemník jí mi poslal výborný, pěkný rozhovor pro prestižní světové ekonomické noviny Financial Times právě při příležitosti u ní udělali rozhovor, protože její preference pro prezidentské volby jsou velmi vysoké, že jo? jo, takže je, je prostě, jo, je prostě spolu favoritem, že jo, samozřejmě s Macronem, jo? a ona řekla výbornou větu, že dneska to není o souboji levice a pravice, jo, oni se jí ptali, jestli je, co říká, jestli je levice nebo pravice, nebo jak to tam vidí, ona říkala, dneska to není už levice a pravice, Dneska i pravicové strany prosazují levicový program, protože e, nikdo nespochybňuje, že jsou potřeba nějaký důchody, že jsou potřeba nějaká podpora pracujících lidí, nějaká podpora invalidů. Jo? Nějaká říkám, ne, že bych to zlehčel, nějaká říkám, že může být většinou, mož, většinou menší. Jo, ale i ta pravicová strana okay. už prostě dneska neřekne, že prostě sebereme vám důchody. No, jako prostě okay. prostě se si nevydělali a máte smůlu prostě jako na důchod. To už si nedovolí říct dneska, úplně až takhle. Ano, když jsou tady politické strany jako TOP 09, e, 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 tak samozřejmě ty řeknou prostě minimální důchody a, a nebudeme zvyšovat důchody, prostě kdy, prostě jste prostě si viděl nebo ne, ale pořád není extrém, že by chtěli jakoby rušit důchody. Jo? Takže ona řekla výbornou větu, Marin, a šel k věci, že dnes to není, dnes není rozdělení na levici a pravici u politických stran, dnes je to rozdělení na globalisty a vlastence. Hmm. A moc se mi líbila ta věta, protože má velkou pravdu, velkou pravdu, já už jsem o tom hovořil někdy před rokem i v rámci SPD, že dneska je rozdělení globalisté a vlastenci. Ano. jo? A vůbec už to není rozdělení levice a pravice. A všimněte si, jak český politologové vůbec si tohleto nevšimli. Oni se toho totiž ani nechtějí všimnout, tak, protože nechtěj. by dali důležitost SPD. No. Že, my jsme vlastně jediná parlamentní vlastenecká strana. To znamená, a vlastně ty zbylí by byly hození všichni do jednoho pytle. Proto český politologové, přestože to moc dobře ví, že, že, dneska už je to politologicky, je to vlastenci versus globalisti, tak oni schválně používají pořád to rozdělení pravice, levice, přestože vůbec už o něčem, už to takhle vůbec dávno není a už to, nebo už několik let to takhle není, už, jo, nebo pár let. A to rozdělení je ve skutečnosti úplně jiné. No už se neplatí 20 let. No, de facto. A vlastně tím pravdivým rozdělením globalisti versus vlastenci by vlastně zásadně posílili politologové vlastně náhled na SPD, pochopitelně, že jo. Uh, takže no, to, je, to, je, to, je, to je taková zajímavá věc. No. Poslední dotaz. Co říkáš na to, že se může houpat židle právě se jmenovaným panem Petříčkem? Protože on se vydal do souboje o předsedu ČSSD, i když je to souboj na kapitánském můzku potápějící se lodi, ale on ho prohrál teda drtivým způsobem, protože to Havajda obhájil, a protože ho pan prezident taky požaduje odvolat, protože on škodí, nemyslíš si, že se začala nad panem Petříčkem tou prohrou? Houpat žileb, židle, protože dosud ho držel Hamáček. Teďka Hamáček už ho nebude držet, protože se ho nebojí, když to vyhrál. Jak vidíš teďka další osud Petříčka? Já jsem dokonce už slyšel takové spekulace, dneska četl, ne, slyšel, četl, že se na místo Petříčka zase vrátí Zaorálek a na místo ministra kultury, jo, že přijde náchodský starosta pan Birke. Tak <laughs> eh, to už, tak co na to říkáš? Na to. Ne? Tak já do ČSSD samozřejmě nevidím do jejich hlav. Nicméně je to scénář, který může být velmi pravděpodobný, protože samozřejmě je to přesně tak. Pan prezident dlouhodobě je nespokojen s výkonem Petříčka, my taky v SPD, protože si všimnete, že od té doby, co je ministrem zahraničí pan Petříček ČSSD, tak česká zahraniční politika přestala existovat. Vlastně, všimněte si, že i v médiích jste úplně přestali slyšet o zahraniční politice. To je úplně neviditelný minister zahraničí. A dělá starosta Dě... Řepory a no, no. starosta Prahy 6. No, jako který vůbec, ma... vůbec nemá žádný názor, ani ano. nemá, jako jo, čeká vždycky, protože to byl původně asistent po... europoslance Pocheho, jo, jo? který už taky není europoslanec ČSD. Je přesně vidět tyhle ty limity když vlastně ČSSD vlastně nominovala, ale je to Babišova vina, protože on si je vzal do vlády hmm. a možná mu vyhovuje, že tam má, že, že tam má vlastně mlečenlivýho, nebo prostě v podstatě úplně neschopného ministra zahraničí, protože aspoň Andrej Babišovi nemluví do dotací e, pro Agrofer, hmm. a, a, do další věcí, jo. takže to Andrej Babišovi na druhou stranu musí, musí, jako vyhovovat. A e, samozřejmě z logiky věci, tím, že Petříček Tomáš Petříček prohrál ten souboj za Máčkem o předsednictví, tak z logiky věci to spěje k tomu, ale já nevím, jaký jsou tam dohody, že v podstatě je Hamáček, ho prostě ho může kdykoliv už teďka i politicky v rámci ČSSD kdykoliv odvolat, že ho a dá tam někoho jiného. To je jako, bez zesporu to logiku má to, co si říkal, ale já do ČSSD nevidím. Je, je, ale logiku to má a je to, je to jedna z těch vysoce pravděpodobností variant a je to postup to, co si řekl, který už mnohokrát byl uplatněn a má i svoji logiku. Tak a já se zeptám, Domníváš se, že pan Zahorálek by byl a byl lepší ministr zahraničí nebo nebyl? Já jsem na něj byl alergický vždycky, ale tak špatný jako Petříček nebyl. Takhle. Takhle uh, to vidím teda. Takhle. Uh, samozřejmě hnutí SPD chce vlasteneckého ministra zahraničí, no. který bude hájit, jako je třeba maďarský minister zahraničí, který prostě hájí skutečně zájmy České republiky, nikoli v Evropské unie. Takže Zaurálek, Lubomír Zaurálek je prostě zastánce Evropské unie, takže my s tím opravdu nemůžeme souhlasit v podstatě téměř s ničem. Jo. Na druhou stranu vím, jak to myslíš. Ministr Zaurálek, kdyby byl ministr zahraničí Lubomír Zaurálek znovu, tak bez sporu bude viditelnější ministrem zahraničí. Mm -hmm. Ale takže z tohoto pohledu, že bude viditelnější, tak to ano ale určitě nebude lepší, protože je to prašekouhoď, protože ta podstata ČSSD zůstává přeci pořád stejná. A Luboviny Zaurálek jako nejbližší spolupracovník Bohuslava Sobotky, tak si vzpomeňte, já krátkou paměť rozhodně nemám, že ještě před třema a půl rokama to byl minister zahraničí čtyři roky s Bohuslavem Sobotkou. No, no, no. no a kam dovedl naší zemi Bohuslav Sobotka? Teď je to byla úplná katastrofa celý. No, no takže jako Luboviny Zaurálek ten jako prostě jako... Jako ten prostě už má, už to má, jako přeci není to žádný posun pro Českou republiku. Hmm. No a to si myslím, že nejen z pohledu našeho programu, ale ty už tam byl a jak to dopadlo yeah. celý. No, no tak byl tam a během jeho působení začala migrační vlna. Ne, že by za to mohl Lubomír Zaurálek, ale vůbec se k tomu nepostavil, věď on to ještě hájil. Věď no, vláda Bouslava Sobotky, dokonce Bouslav Sobotka tenkrát vyzval u Václava Moravce, tuším to bylo rok 2015, já jsem pamat do že migranti by mohli, když začala migrační vlna nebo v rámci toho když začínala. Tak řekl otázka má Morávce na, na otázku, jaké by bylo řešení snižování, porod, jaký, byl, jaký, byl, jaký má řešení toho, že se snižuje porodnost České republice řekl, že migrace mohou sobotka. Ano, ano já jsem to no to Já teda měn. Lubomíra Zaurálka, který byl jeho pravou rukou, jako fakt to žádný posun není. Já se... takhle ČSD prostě musí pryč té vlády a já bych si přál, aby už nebyly ve sněmovně, protože spolu s OD jsou to dvě strany, které mají nejvíce zavřených politiků, nejvíce odsouzených mm. politiků pro korupci samozřejmě, jako no, no, <laughs> všichni no. pro korupci samozřejmě, ty, co mají zavřený, ne protože něco řekli, to vše, všechno to byla korupce v podstatě, jako tomu, k tomu není co dodat, to jsou prostě ty starý časy tohleto. Máme už málo času, tak dám jednu krátkou otázku úplně mimo téma. Viděli jsme v televizi, nebo já nekoukám na televizi, ale na, na počítači, všech těch, na těch webech, že se množí zaklekávání policistů na lidi. Teďka nehodnotím, jestli to je obdůvodnění, neodůvodnění. Ale jak se díváš na to zaklekávání těch policajtů na krky? Já to zásadně odsuzuju. E, prosím tě, to je přeci úplně jasný, já už jsem se k tomu vyjadřoval i na, i na sociálních sítích. E, je to úplně nepřijatelná záležitost, jenže Uh, neházejme to uh, jednoduše na policisty. Protože pojďme k té příčině přeci. Pojďme k té příčině. Ta příčina je přeci vnitra Hamáček, který policii řídí. Ano, pokud by bylo Že... zakázané, tak to dělat nebudou. Protože vnitra Hamáček a tou příčinou je přeci tahle ta vláda. Protože ta vláda to tak spackala za ten rok, proto jsme taky statisticky nejhorší na světě a v Evropě. Už mnoho týdnů. Co se týče úrazněnu, covidu. Ano, co se týče covidu, ano. Ano, co se týče mrtvých například. Ano. Jo, jako jo, takže, takže to je prokazatelné. A jak oni se drží za každou cenu ukorit a nejde jim to, na rozdíl od téměř všech světových zemí, které jsou na tom vesmě slépe. Jenom já dodám pro informaci, že například ve 130 milionovém Japonsku mají nárůst nakažených v průměru 1500 denně. A v desetimilionové České republice to sedm tisíc denně. To, zná, to je třicetkrát méně v Japonsku. Mm, jo? Po, po roce v Japonsku dělají prostě logická opatření, dělají je zacílený, mluví jedním hlasem vláda, řídí to tam odborníci. Ale to není, že v České republice bychom neměli odborní takhle. Já už jsem vládu opakovaně vyzývám několik měsíců, prosím vás, nevy, už přestante experimentovat a inspirujte se v úspěšnějším zahraničí. Mm. A oni nechtějí. Oni pořád tady experimentuje tahle ta vláda, ale odnáší to 10 milionů lidí. Mm. Jako to znamená, je tady rok ztraceného života. V v Japonsku jsou, v Japonsku jsou už od loňského jara. Jako, tam byly jenom měsíc, dva měsíce, než se zorientovali všichni, co se to děje. Ale jsou otevřené restaurace. Samozřejmě, jsou tam plexiskla, jako mm, mezi tím uvídem, výdov, třeba Jsou výgarití, tam samozřejmě udělané. Jsou tam třeba rozestupy, jako jo, ale prostě ekonomika funguje, lidi žijou prostě. Jo, no, no. Ta, a ne, že je tady plošný lockdown. Ten prostě nefunguje, prokazatelně nefunguje. Jako jo, a výsledkem, aby se vrátil k té tvý otázce, ale to k tomu souvisí, co já se tady snažím vysvětlit. To znamená, výsledkem toho, vlastně, protože se tady ministr Hamáček a, a ta leta vláda za každou cenu drží u koryta, jo. Protože třeba konkrétně ministr Hamáček nikdy nic jiného nedělal, než je profesionální politik. Mm. Jo, takže on, on, on On nikdy nepracoval ne. jinde, než, než byl placený lidmi z veřejných peněz, tak on je úplně mimo realitu. Takže on vlastně e, místo, aby se zamysleli nad těmi opatřeními, tak oni už přistoupili pouze k represi. Represe, sankce, pokuty, drakonické pokuty. A vyhrožuje. Například za 4 miliony korun. No. Mimochodem, SPD opět hlasoval prostě mě mm. proti těmto drakonickým pokutám. To znamená, vlastně on tu policii řídí tak, Ministr Hamáček, tou atmosférou, že on vlastně vyzývá přímo k tomu a vyhrožuje těma represama. Takže ty policisté, kteří vlastně plní pokyny, tak ten jejich, ten, kdo má na starosti policie, ministr vnitra Hamáček, tak v podstatě ty policie, policisté se dostaví do klinče. Tak se tam přenáší ta nervozita. Samozřejmě, že jsou to, je potřeba odsoudit tyhle ty zákroky. To prostě nelze takhle přistupovat k lidem. Ale já jsem jenom chtěl říct, že pak, když tam došlo samozřejmě k takovýmhle mh, násilnostem, tak je to potřeba vyšetřit, no samozřejmě mh, vyšetřit určitého vyníka, potrestat. O, o, tom já, o tom já neříkám, ale prostě jenom se snažím vysvětlit, že ty média takhle dělají, vyníká z policistů, jasně, jako policistů by neměli u, ujet nervy, to už jsem teďka řekl, ale ten původce toho všeho, té atmosféry těch, toho, že policie takhle postupuje, je ten ministr Nitra Hamáček z ČSSD. A to je potřeba si říci, kdyby tam byl jiný ministr kdyby byl třeba ministr Nitra já, tak tomu nikdy nedojde. Jako, takže to jenom, aby jsme to pochopili všichni, takže když, předtím, než to hodíme na policisty, tak si uvědomme, kdo tu policii řídí a čí oni plní pokyny vlastně. Jo? Jo, to znamená, znova, znova říkám, že kdybych tam byl třeba já, tak by nikdy k takovému zákroku nemohlo dojít. Protože já bych nedovolil vytvořit tuto atmosféru a takové pokyny a uh, takový způsob represe, aby vůbec toho policistu, policistu napadlo vlastně. Jo, jasně, může být individuální exces, ale dneska už to není takhle, dneska se to opakuje, protože ty příkazy v té atmosféra od ministra Hamáčka, no. samozřejmě. Jo. On dostal, oni, dostali, dostali příkaz, je tvrdě, tak zakročujou. Takže to je, ten, to, je ten, no. to je ten původce. Takže ta Hamáček to je opravdu teda mimořádně jako škodlivý člověk, musím mimořádně. To no. To nejenom, že manipuluje ty zprávy ministerstva vnitra, schválně dává nás jakože mezi extremistické strany, přestože nejsme toví, to i on to ví, ale totiž, on když, vás, on když dá nás dá, on nás tam schválně dává každý čtvrtletí do zprávy o extremismu. To není, že jsme extremisti. On to ví, že nejsme extremisti. Ale on když vás dá do té zprávy a podepíše to, tak vás potom může sledovat BISKA, Bezpečnostní informační služba. A můžou na nás nasadit vlastně, i oficiálně na nás můžou nasadit techniku a poslouchat ah, nás. A to je ta špína, kterou dělá Hamáček. Jako jo, to je tak jako neuvěřitelně, že to je normální gauner ten člověk. Mm. Tak já ho, tak já, já, mu to říkám, že na rovinu, jo, jako jo. A prostě on zneužívá vlastně aparát ministerstva vnitra, který má být a apolitický, k politickému boji vůči mm. politickým soupeřům. No to tady, no, já jsem se nikdy jsem si neříkal. A já mu to ale říkám, i, i, i jako na rovinu to, co říkám do rádia, protože říkám veřejně, to říkám i jemu. Jo, ale on, mm. on ví, co dělá protože on se vlastně odstranit jenom SPD a další, no. uh, SPD, takže on ví, co dělá, takže já mu to říkám a on vám na to neřekne nic. Mm, jako, jo, že on ví, že to dělá, a on ví, že já to vím. Ale je to prostě politický boj. Jo, jako to znamená, takže jenom jsem vám se snažil vysvětlit, že to, proč on dává SPD každý sudetí do té zprávy, není proto, že by jsme byli extrémisti, on to moc dobře ví, že ne, a že není 540 tisíc voličů SPD, že nejsou extrémisti, tak aby taky mohlo být takový množství voličů extrémisti, jsou to slušní pracující lidi. Ale to, proč on to tam dává, tenhle ten Gauner, ten, ten důvod. je, protože na základě toho on může oficiálně na nás poslat tu bisku, mm. můžou nás sledovat, můžou mě odposlouchávat a tak dále. To jsou prostě úplně mafiánský metody, co on předvádí ten Hamáček, jo. Je to neuvěřitelná záležitost, vám řeknu, ten člověk a a to ČSSD. Takže máme 20... No, no a řešení jaký? Řínové volby. Říjnové volby, my, přesně říjnové tak, volby dostaneme... aby se tam ČSSD nedostalo. Tak. Že, že jo, nedostalo, aby my jsme posílili tak Abychom na to měli my vliv a samozřejmě tohleto ukončili, tohleto nedemokracii a nesvobodu. Ale k tomu se ještě dostaneme potom. Takže vážení přátelé, za čtvrt hodinky se budeme těšit na slyšenou s vámi. Viděl jsem, že už píšete na naše telefonní číslo SMSky, takže ve 2120, když se vrátíme, tak můžete i volat na 731 720 756 a my si teď dáme čtvrthodinky přestávku. Vážení no přátelé, tak jsme tady konečně, my jsme se trošičku zdrželi, protože jsme měli debatu a utekal nám tak rychle čas, takže se omlouvám, o to budeme vysílat díl. Hmm. Než dostanete, nebo než začnu číst vaše SMSky, tak bych chtěl Tomio poděkovat SPD. Hmm. To je věc, o které veřejnosti neví. Já jsem o tom zatím nehovořil ale chtěl bych poděkovat za 8 000 veteránistů v České republice, kteří jsou součástí mezinárodní organizace FIVA, že zásluhou tebe, pana poslance Radka Kotena a pana poslance Kohoutka, se s tím si nepamatuji. no všichni jsou poslanci SPD. Tak, takže se podařilo uh, zabránit ve sněmovně svinstvu který tam navrhli dva poslanci z ANO, kteří chtěli zničit tu organizaci a převíst ji pod svoji v podstatě jako diktát. Takže zásluhou SPD ty všichni, kdo mají veterány a jsou mezi nimi sběratele, který mají stovky, desítky vzácných aut, takže SPD mám teďka povinnost vám poděkovat jako SPD, že jste se o to zasadili a že jste to podařili zabránit tomu. No, děkuju, ale to finální hlasování ještě před náma, teda, jo. Takže my jsme samozřejmě. Zatím se to neprojednávalo. No, bylo to na výboru, ale to finální sněmovní hlasování ještě před náma, tak samozřejmě obcházíme jiné strany, dostáváme je postupně naší stranu, tak doufám, že to všechno dopadne, tak jak říkáš, no. no tak to budeme rádi. Tak a teď te teď jdeme na na ty otázky, které tady strašně mám. Tak jenom se to tady nalistuju. První otázka. Dobrý den. Co si myslíte o tom, že je v nařízení vlády o respirátorech napsáno, že se nesmíme pohybovat bez ochrany dýchacích cest, ale už tam není napsáno, že tu ochranu musíme nosit nasazenou na ústech. Není to o tom, že i vláda, že, že i vláda si uvědomuje, že dlouhodobé nošení respirátorů Poškozuje zdraví tak, že ta chtějí mít alibi v případě soudních sporů, přitom policie po občanech vyžaduje mít respirátor nasazen na ústech. Kde je tedy spravedlnost? Ptá se Pavel Zavířova. Já, já jsem to nečetl tohleto, takže těžko to můžu komentovat. V každém případě je pravdou, že v těch vládních nařízeních jsou obrovské mezery. Ostatně to potvrdili ústavní soud. Hmm. Že ty mnoha ta nařízení, a je to ve školách a podobně, hmm. už jsou tady na to ústavní rozsudky, že vláda jedná proti ústavně. A jsem zvědavý, teď jsem četl přesně no pana ministra Arenberga, který se od od odvolává na nějakou skupinu rezortní, meziresortní skupinu epidemiologů nebo co, kteří říkali, že kdyby teďka vláda povolila schromáždění a a ty, ty, ty veřejná schromáždění a ty restrikce by otevřela, že bychom spadli zase do toho, co jsme. No tak jo. spadli. Znova opakuju, Co jsme byli znova opakuju, že jsme kvůli této vládě mnoho týdnů nejhorší na světě, takže kam chtějí ještě spadnout? Hmm. No takže místo těch místo nesmyslných opatření, typu, že se nosí roušky venku, když jsou lidi sami, anebo zákazu cestování mezi okresy, tak by vláda si skutečně měla vzít příklad z vyspělého zahraničí. To, že jo, to prostě pořád hledají nějaký zástupné důvody. Tak mu teďka telefon, budu to střídat jeden telefon a jednu sms -ku. Takže dobrý večer. Slyšíme se, stíšte no, si dobře. rádio a poslouchejte telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, dobře. dobrý večer. Můžu mluvit? Můžete Můžu. mluvit. Tak, uh, dobrý večer. Zdravím Stíšte si prosím vás rádio. Ano, mám vyplé. Tak, teď už ho, teď hovořte. Ano. Eh, takže zdravím pana Okamuru, zdravím pana Kapala. Já jsem přišel teď, byl jsem, věděl jsem o tom, že v pát, pátečný pořád bude s panem Okamurou a já mám takovou jednu věc na pana Okamuru. Já nevím, jestli to tam probíhalo. Pane Okamura, prosím vás, Jiří Kobza, politik. Ne? diskutuje se o tom, že se nedostal na tu kandidátku tam. Teď ten věčná škoda. Ten člověk má přehled. Prosím vás, zastupte za něho. Dejte to tam do placu. Děkuji mu a hezký večer. Děkuji, upřímně řečeno. Já té otázce vůbec nerozumím. Vím, že to myslíte dobře, ale to je nějaká otázka, která je úplně mimo, protože žádné kandidátky odsouhlaseny nebyly. A e, kandidátky se tvoří. To znamená, já za sebe říkám, že pevně doufám, že pražská organizace SPD, my tam máme přes 200 řádných členů, e, takže Jirku Kobzu nominuje, protože my jsme pochopitelně demokratické hnutí, já nejsem diktátor hnutí. E, to znamená, e, v souladu se stanovama, e, ty krajské organizace SPD navrhnou kandidátky na základě, standardně to probíhá tak, že se svolá členská konference a v tajném hlasování oni si odsouhlasí návrh kandidátky demokraticky. Tento návrh kandidátky potom pošlou předsednictvu hnutí a my ho projednáme. To znamená, projednáme a můžeme ho připomínkovat třeba a projednáme to s vedením té krajské organizace. To znamená, já pevně doufám, že Jirka Kobza si získá podporu krajské organizace, znovu říkám, my nejsme, já, nejsem, já nemůžu být, my jsme demokratická strana. A my právě čekáme na sestavení kandidátek, budeme čekat až do června, protože by počkáme na to, zdali se uvolní ta vládní opáčení tak, aby se mohlo v jednotlivých krajích, aby se mohly svolat právě ty krajské konference, aby oni se mohli sejít a projednat vlastně naši členové, máme tisíce členů, že OSPD, tak aby si v jednotlivých krajích mohli projednat návrh té kandidátky. A bylo by to úplně optimální řešení, aby v tajné volbě si navrhli návrh své kandidátky, který potom bude předložen předsednictvu k projednání. Takže to je u nás ten demokratický proces, takže já jako nerozumím moc, mě to předtím říkal Daniel, tady Vladimír Kapal, že prý tady jsou na to dotazy a že na to budou dotazy, takže jsem rád, že tento dotaz padl, protože asi je to nějaké, že je to nějaká kampaň asi, já nevím, já to vůbec vůbec nerozumím, že žádné kandidátky nejsou ještě sestaveny. Já vlastně tomu nerozumím ani, protože ani, ani nevím, jak na tom vlastně odpovědět, protože v žádném kraji není ještě sestavená kandidátka, protože my čekáme na tu možnost toho, té konference, takže uh, finálně kandidátky se budou sestavovat někdy v červnu, teď máme začátek dubna, tak já doufám, že Jirka Kobza tam bude navržen a já s vámi souhlasím, že Jirka Kobza je kvalitní kandidát, a že by to bylo jako, že by to bylo dobře. Tak teď je to, teď je to ale o té pražské organizaci, aby je tam 200 členů, tam nejsou dva členové jo, nebo tři členové, tam je přes 200 žádných členů, jestli, si, jestli se nemýlím. Takže jsou jich tam stovky možná ještě více je tam těch žád, žádných členů. No. Ne, další otázka taky na té téma. Dobrý večer vám, i panu Okamurovi. K volbám. Na kandidáce Prahy není místo pro zkušeného významného člena SPD Jiřího Kobzu. Prosím, můžete sdělit důvody. Domníváme se, že udělal pro celou SPD a tím pádem občany republiky mnoho užitečného. Jméno Jiřího Kobzi dělá tímto i propagaci Prahy nejvíc. Tak já to jedině můžu ještě, ještě tady všechno. Hmm. Jiní ani nejsou známy. Lidé, kteří se o politiku zajímají, dají hlas navíc známým lidem. Díky za odpověď, Marie. Tak já můžu jenom zopakovat svou odpověď. Já, to je asi nějaká, asi nějaká kampaň, že asi někdo rozposílá, že mě nějaké pomluvy na SPD, aby nás, aby nás poškodil. Protože já si to jinak neumím vysvětlit, protože znova říkám, že žádné kandidátky nejsou sestaveny, tak já to vůbec nerozumím. Jako jo, a, a hlavně upřímně řečeno, Uh, já prostě vlastně nechápu, proč to takhle je, když ten, nebo už bych se opakoval mm. teď, vlastně, já doufám, doufám, že, uh, že členská základna Prahy uh, Jirku Kobzu navrhne a pak, když by členská základna uh, Jir, uh, Jirku Kobzu nenavrhla, tak samozřejmě se musíme ptát, proč tomu tak je. Tak dobrý večer, další telefon. Uh, do... Dobrý večer, pane Kaple. Tady zapletala vás ze Zlina, zdravím vás, pana Okamuru, u všech posluchače. A já bych se s váma chtěla podělit, nebo podělit spíš, vám říct, jak jsem se včera teda hrozně rozčilila, protože na, jak se jmenuje, Raptor TV 2 mm -hmm. na YouTube, já to někdy sleduju, protože tam jsou přenosy jakože z demonstrací a takto. Mm -hmm. A byl tam vlastně rozhovor, jmenuje se, hned vám to řeknu... Robert Vašiček. Panem, prosím? Robert Vašiček. Ano, přesně. A tak jsem to pustila. Říkám, jsem zvědavá, co to je. No hned jsem se tam dohádala v tom živém četu s něm. A pak, pak teda jako, že strašně moc lidí i v tom četu dole, co je, jo, na tom YouTubeku, tak vlastně mu tam oponovali, jo, hájili pana Okamuru, SPD a všechno, no ale on je jak kolovrátek prostě fursimele svoje, jo. SPD je, jsou fašisti, nacisti, mlátí o lidi, jo, vyhazují, vyhazují prostě bezdůvodně členy, tak já bych vás poprosil takové. o stručnost, je vás hrozně moc, ať stihneme hodně odpovědí, ano? prosím? Že, aby, aby, to bylo stručnější, takže chcete slyšet, co na to říká pan Okamura na pana Vašička no, na ta rozhovor, no, jo? No, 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 tak nějak, protože no. jako to, už je fakt na žalobu, jako co tam, jo, ženské, tana, co tana. jsme se tam ohrazovali, tak, tak jsme prostě placené milanky pana Okamury a takové blbosti. No jo, tak pan Okamura odpoví, jo? Tak jak tu mám? Díky, jo. poslouchejte odpověď rádiu, děkuji. na jo, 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 no, jo, no ten, ten, člověk je prostě blázen. Dobře, děkuji, nashle. No. Než, než ještě něco řekneš, tak já tady, paní, můžu říct jenom jednu věc. Já jsem pana Vašička opakovaně odmítal, protože se snažil vehementně přijít k nám do rádia, a to už poslední dva roky. A já jsem opakovaně ho odmítal, protože pan Vašiček nebyl můj šálek kávy. Tak já za sebe řeknu, já, já upřímně řečeno na to můžu říct jednu jednou věc. Já pana Vašička blíže neznám, viděl jsem ho několikrát k tomu, že jednou z naši nepřátelé prostě šíří a další zoufalé předvolební pomluvy o SPD. Uh, jsou, to, jsou to neúspěšní politici uh, a já si myslím, že prostě... Uh, On byl členem, ale já SPD? Si to, když říkám, to jsou neúspěšní politici hmm. a, uh, a nemá smysl komentovat zoufalé lži neúspěšných politiků. Uh, a uh, já musím říct, že protože se blíží volby, všimněte si, že je to teď, když se blíží volby. Takže to je klasická předvolební už předvolební kampaň, kdy prostě, kdy prostě nepřátelé vlastenců, nepřátelé SPD, tak, tak prostě pomlouvají, že ti lidé, co neuspěli v SPD, byli třeba v SPD a neuspěli tady, protože si nezískali podporu členské základny, nezískali si podporu pro další politický postup v členské základně, podle mých informací pan Vašíček ztratil vešterou většinovou podporu v SPD Praha. No a protože šel evidentně po korítku a, a, a chtěl, aby SPD, SPD byl politický výtah pro jeho ambice, ale nepřesvědčil o svých kvalitách členskou základnu v SPD Praha, no tak prostě, je tak prostě teďka zrzený a, a už jenom pomlouvá, ale to je přeci úplně normální stav, protože my jsme velká strana, nás je v SPD tuším asi 6,5 tisíce, to znamená, občas se někdo najde, kdo, není, kdo nějakým způsobem ty jeho ambice, ambice nejsou naplněny, a, a potom mu zbudou jenom oči propláč a to se projeví tím, že pomlouvá to. No tak já dám vám příklad třeba z osobního života, ale to znáte určitě všichni vážené dámy, když jste třeba odmítli v minulosti nějakého muže, no tak taky se vám asi stalo, že vás pak pomlouval. A je to tím, že, že byl a zrazený. Opa a opačně. A bylo to tím, že je zrazený. To a Takhle ne. prostě je. Takže já se nad tím pousmívám a bude to i v budoucnu, protože čím bude SPD, my jsme strana, která má stabilně díky vám, našim voličům, a moc vám za to děkuju, máme preference přes 10%, tak samozřejmě budeme vždycky terčem jako úspěšní, budeme terčem těch neúspěšných. Je to úplně jednoduše. A tady tedy je to, tuším, citát Miloše Zebana zrovna. Nebo takového něco podobně říkal. To znamená, úspěšný vždycky bude terčem těch neúspěšných, který nám závidí. To znamená, a vždycky budou, protože nás hodně v vždycky budou někteří jednotlivci, kteří zjistí, zjistí že, že, jejich schopnosti nestačí na to, aby se prosadili například na, kan, na volitelná místa, na poslance například. Proto místo, aby uznali to, že, že, prostě nepřesvědčili demokraticky členskou základnu, tak prostě začnou pomlouvat a to, protože je to prostě... A ty jsou vždycky nejhorší. Tak, tak to, to znamená, bude to vždycky, ono to vyšumí vždycky během pár dní, vždycky budou nějaký, nějaký, třeba konkrétně, jste říkala, raptor, který neustále nás taky pomlouvá a jsou proti nám. To zná, vždycky budou uh, nějací prostě subjekty, který vždycky budou proti nám, ale v okamžiku, že by Okamura SPD přestalo být úspěšný, tak vám garantuju, že už nebude ani jedna pomluva vůči nám, ani jedna špína, protože samozřejmě nikomu za to nebudeme stát. Jo, opět se terčem pomluvy stanou ti úspěšní. Jo, takže je to pořád dokola, asi slyšíte z mého hlasu, že se usmívám a, a, že mám dobrou náladu, protože je to pořád dokola. Je to pořád dokola a jediné, co na to můžu říct, je, že SPD ani Okamura to nikdy nevzdá. To, takže opět platíme oblíbené přísloví, tuším, že je dokonce arabské, přištěkají a karavana jede dál, my jsme ta karavana, my prostě jedeme dál a vždycky někdo nám bude okopávat kotníky, a, až vždycky někdo bude štěkat. A v drtivé většině jsou to jenom ti neúspěšní zrzení lidé, jejichž ambice nebyly v rámci SPD naplněny. To je vše a teď jste říkala jméno Vašíček, zítra to bude pan ten, zítra to bude pan ten, zase třeba v úvozovkách. A vždycky to má stejný scénář. Nemají naplněné ambice v SPD, takže jediné, co pak udělají, je, že neustále pomlouvají a špiní SPD. To je vše. Uh, párkrát si zaštěkají, jako za pár dní už si na nikdo nespomene, někdy třeba za pár týdnů a SPD stejně, stejně dál, protože, protože uh, voliči SPD jsou inteligentní a chytří lidé a znají to ze svých životů tohleto a to prostě je průvodní jev jakéhokoliv úspěchu jaké úspěšné strany a my chceme být úspěšní, že chceme prosadit plnohodně program. Takže teď vám řeknu, jak to bude dál ještě. Samozřejmě s blížícími se volbami už jsou za půl roku, teď se k tomu přidají i další Rádoby vlastenecké strany. Uvidíte, uvidíte. A začnou pomlouvat SPD co nejvíc, aby právě naopak roštěpili a oslabili vlasteneckou scénu, aby posílili piráty a podobně. Uvidíte. Jako za chvíli zase tady budeme řešit na svobodné hrávání nebo ne. že ten pomlouvá kamlu. ten si o něm myšlí, ten o něm říká to. Stejný scéna před každými volbami. Pozá dokola, pozá dokola. No takže, a já znova říkám, já to sleduji pobaveně, protože my jdeme za svým programem, nevzdáme to, můžete nám věřit, protože za námi už je dlouhodobá práce, neměníme názory, nejsme nějaký rychlokvašky, jako který se objeví před volbama. A naším programem hlavně nejsou pomluvy přeci. Naším programem, takže já se k tomu nebudu ani přidávat. Já to ani nebudu nějak pomlouvat, i tolik komentovat, protože mi na to nestojí to, tohleto. Teď ode mě mám. uslyšíte návrhy programů, ode mě uslyšíte návrhy našich zákonů, ode mě uslyšíte to, jak se snažím to ze všech sil jednat i na evropské, i na české úry o tom, abyste měli lepší životy, abyste vyslušní lidé, měli více peněz, bezpečí, spravedlnosti. To ode mě budete slyšet. To, to, jako, a to je náš program. Ne nějaké tady, hmm, aby jsme se bavili o nějak zabředávali do nějaký takové tak, pomluv. Teď jsme měli telefonát, teď je moje SMS. -ku. Zdravím vás oba. Mohl by Tomio říci, jak je to s volebním zákonem, to už jsme říkali, ale tady to pokračuje a velice zajímavé. Četl jsem, že do něho to odkladiště politiků Senát chce nadspat, nadspat korespondenční hlasování. Tá se fanda. To by, byl, to by bylo strašný. Korespondenčním hlasováním se zmanipulovali volmi ve, ve Spojených státech. Tak, slyšel jsem to taky, ale to jsme důrazně odmítli protože korespondenční hlasování nemá většinou podporu v poslanecké sněmovně. Protože už i hnutí ano, které to původně mělo v programu, ano, ano, hnutí ano to mělo v programu a je to součástí vládního prohlášení vlády, kterou podpořil, které je ČSSD a podpořilo to i KSČM. To znamená, my jsme v podstatě jedinou stranou SPD ve sněmovně, která je proti korespondenčnímu hlasování, ale podařilo se nám přesvědčit i hnutí ano, pozor, podařilo se nám přesvědčit i, i některé další politické strany, že to dneska nemá úplně většinou podporu. Je to těsně teda, je to těsně. No, protože i hnutí ano se vylekalo, já jsem jim to vysvětlil po té po tě volbě ve Spojených státech. Přitom oni to mají v tom vládním prohlášení, mm, ano, mm, ta současná to tam má. Takže jsem jim to vysvětlil, že je to, že to že je nebezpečí pro demokracii, takže oni si to uvědomili taky. Takže v podstatě tím by se zablokoval ten volební zákon. A já jsem předtím důrazně varoval už i Senát, aby nevkládali, my už jsme o tom jednali, aby nevkládali, já, takže já o tom vím, jo, jako já o tom vím už dva měsíce, jo, nebo měsíc a půl. A já jsem je důrazně varoval, zástupce Senátu, když za mnou byli v kanceláři, protože jsme museli jednat je, o je, volím je, je, zákonu, protože, jak jsem, jsem říkal, potřebujeme i většinu v Senátu, tak jsem je důrazně varoval, aby nevkládali do toho k který vůbec nemá s, těmo, s těma s letošníma sněmovníma volbama vůbec nic společného. A to znamená, podle mých informací by to tam nemělo být vkládáno protože senát od toho ustoupil, měl, to by byla pro mě teda nepříjemná novinka. Podle mých posledních informací by se tam neměli snažit vložit a tím to blokovat, protože tím by zablokovali v podstatě sněmovní volby, jo? Ale ty sněmovní volby se netýkají senátu. Takže to už, takže já jsem důrazně varoval ostatní teda strany, které se i, i topka se tam snažila vložit, i piráti o tom začali mluvit. Ale my jsme říkali, tak vážení, tak to teda zablokujeme, tím pádem se zablokuje volební zákon jako celek tady ve sněmovně. To znamená, ani vy nebudete moc být voleni do sněmovny. Ano, ano, ano. Takže ta poslední dohoda byla, že se to blokovat nebude, že teda jako se to tam nebudou stažit, dávat, protože to nemá přímou souvislost. oni původně chtěli tak to vydírat. Ano. Ano, ano, ano. Ano. <San. Ano. <San. Takže uvidíme, jaký bude finále, já zatím nemám ty informace, že by se na to tam za každou cenu na chtěl vkládat a tím to blokovat. Takže uvidíme, uvidíme, možná je to nějaká nová informace. Já jsem tu informaci... Já jsem to taky... Já nějaký... jsem to považoval teda za tím, že je to vyřešený, takže já předpokládám Opravdu. Ale o, pan, o, o tom mluvil pan vystrčil, že, to, že by se to senátu líbilo samozřejmě. No líbilo, ale to ano, ale jedna věc je pr proklamace jako mediální, druhá věc je, jestli, jakože je to podmínka, což hmm. jsem teda rozhodně... Mm, jako neslyšel, že by to finálně k tomu měli na tomto, na tomto trvat, tak uvidíme. Uvidíme. Tak dáme na další telefon. Samozřejmě Dobrý. jsme zásadně proti. SPD je zásadně proti, proti korespondenční volbě. Dobrý večer, Pepa. Dobrý večer, vážený pane kapale, zdravím našeho skvělého předsedu. Hm. Ahoj, Tome. Ahoj. Pepa ze Severu, ahoj. Uh, prosím vás, já jenom v rychlosti, v rychlost, abych nezdržoval, já se chci jenom zeptat uh, na to školství. Prosím vás, jak to teda bude s těma dětma. Oni jim opravdu budou šťouvat těma tyčinkama e, každý e, týden dvakrát do nosu. Mně to je hrozně líto, nevím, chtěj co... to, teda, chtěj teda, chtěj to udělat, e, Tak e, pravno, Já jsem z toho nešťastný. Je to tak. E, já úplně s tebou souhlasím. My jsme zásadně proti. Zásadně proti. Proti se postavili i školský odbory. Protože, aby... E, e, čemuž rozumím, protože učitelům se to taky nechce dělat, že jo? oni nejsou zdravotníci nic, teď si vemte, že poškodíte třeba své si dítěte, no tak kdo za to pak bude mít odpovědnost, to prostě je jako je šílená záležitost. My jako SPD jsme nabízeli alternativu, protože ta vláda to natvrdotlačí. tlačí, natvrdo to tlačej, prosím vás, takže my jsme se snažili projednat kompromis a to, aby to bylo dobrovolné testování rodiči doma ale dobrovolné, dobrovolné, takže ne, že řekneme žádné testování, což si myslím, že u malých dětí je to stejně zbytečný, to testování to k ničemu úplně, ale a když už tak ty plivací, no jasně, no jako to mi, že jako to mi berete z úst úplně, takže přesně, jo, já jsem říkal, takhle, ta diskuze ve sněmovně už je takhle, interní, to nebylo ve sněmovně, je to interní diskuze prostě s ministerstvem už je delší. Ano, já jsem říkal před dvěma měsíci, má jsme říkali, jako v Rakousku ty e, testy ze slin, jako když už no. samozřejmě dobrovolně a doma, jo, jako, a to dělají rodiče, protože to je přeci hrozně traumatizující pro ty děti. To není jen to, že e, prostě když neodborně to někdo provede, učitel prostě jako na běžícím pásu, tak už se jí těžko může soustředit potom na každý, na každý to dítě, jo. A vůbec i strkat něco hlouběji do nosu je absolutně prostě nepřijatelná záležitost. A mimochodem, ten, kdo sleduje z vás můj Facebook, víte, že jsem před dvouma přebíral přes petici, kterou poda, podepsal během týdne více než 10 tisíc rodičů. A my jsme tím vyjádřili, tím, že jsme to přebrali spolu s Monikou Rašou, která je místo předsedkyní petiční výboru a naším poslancem Lubošem Španělem, který je taky členem Petičního výboru, jsme vyjádřili podporu právě té petici. Protože pro malé děti jako to je, by, měly jít opravdu do té školy bez podmínek. No jistě. Jo, já nevím, co, jako, to si prioritou je, aby šli do škol. Mimochodem, děti už chtějí do škol, že odávno. jo, dávno. a takže my jsme zásadně proti tomu, aby ve školách se testovalo jednou nebo dvakrát, to je úplně jedno. My jsme proti tomu a znova říkám, i ti učitelé jsou proti tomu. A, a takže nabídli jsme kompromis, budeme o něm jednat, bohužel je nás jenom 19 poslanců z 200 a bohužel toto není rozhodnutí sněmovny, prosím vás. To bych chtěl jenom říct. Toto, toto, nařízení se neprojednává ve sněmovně. To není v gesti sněmovny. Takže bohužel my to nemůžeme ani blokovat. jakýmkoliv způsobem takhle zablokovat zákon stejně nelze, to už jsem vám říkal, to si, jo, ale nemůžeme o tom ani nějak veřejně diskutovat, jo, protože to je plně v rozhodnutí vlastně ministerstva a vlády. Jo, takže to jde mimo sněmovnu, to je exekutivní rozhodnutí, takže to není v pravomoci sněmovny, to bych chtěl zdůraznit. Takže bohužel SPD na to nemá jakýkoliv dokonce uh, přímý vliv. Bohužel je to prostě ze zákona. Ale co můžeme, tohle... je, že že diskutujeme s ministerstvem, s ministrem, jasně to zdůrazňujeme, to naše stanovisko, budeme to i mediálně tlačit. Já už jsem to ale říkal v médiích, já už jsem to říkal, mluvíme o tom i na školském výboru, náš poslanec Línek, jako který tam je a další. Ano. A prostě, takže i tu alternativu jsme navrhli ministerstvu, aby prostě dobře, tak chcete testovat, tak dobře, ale ať je to dobrovolně a doma, doma a dobrovolně, ať to teda nějakým způsobem zajistí rodiče. Ale oni nechtějí ani na tuhletu alternativu ani, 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 ani na tuhleto tu alternativu nechtějí v podstatě přistoupit. Jo? To znamená, ta situace je skutečně Řekl bych vážná, kritická, kritická. no je, je, je jako vážná vážná kritická, ale uh, my o tom znova budeme mluvit, v úterý začíná sněmovna, my, my prostě znova na to budeme tlačit, ale je to bohužel exekutivní pravomoc vlády, je to vláda hnutí ano, ČSSD s podporou KSČM, tak je potřeba si zapamatovat, k, k, který tři strany tohle to dělají. Ale dělají to bohužel i za souhlasu toho těch stran takzvaných demobloku. No. Že ty tohle prosazují taky. Jo, takže, no, takže v podstatě... Na je, to tak, je, to no tak. tak si společně odsouhlasili pandemický zákon. A to teď bude probíhat na, od pondělka na a základě toho pandemického zákona. A na rok. A na rok. Až na rok to Vše, můžou dělat. No. Ano. Tak, a, ano. Vlastně ten přesně. pandemický zákon je biankošek na rok. Ano. Takže ne, že to budou dělat na rok, ale mají biankošek na rok. Můžou to dělat. Jo, můžou to dělat ano. až na rok. Ano. Jo? Tak a, a to, do, do, takže, jdeme další takže, je to jeden z mnoha důvodů, proč SPD jako jediný poslanecký klub hlasovalo proti to, to, tomu pandemickému zákonu. Je to přesně, to dochází naše slova. A jsou z toho nešťastný mimochodem i voliči těchto stran. Jako jo. No. Ano, tady je důležitý to o tom, je že... Pepo, prosím vás, vlastně SPD, musíme SP, končit, SPD protože strán. je moc ano. dotazů, moc dotazů, ano, ano, tohle jsme všechno říkali. jediná, jediná a uvědomte si lidé já ho musel vypustit, protože, protože, těch dotazů je tady moc a nemůžeme se tady půl hodiny bavit. I když je to teda člen SPD, skvělý chlap, ale nemůžeme se bavit jenom s jedním člověkem. Prosím vás všichni jenom strašně krátce, stručně. Zdravím, pane Komoro a ptám se, jak se vypočítá důchod tomu, kdo nikdy nepracoval díky Ivana. Ten důchod nemá, to je taková mediální, řekl bych, fáma, že ti, co celý život nepracují, mají důchod. Nemají ze zákona důchod, ale dostávají sociální dávky. dávky. No. Takže je to jinak pojmenovaný důchod, ale jako důchod termínu s technikou nemají nárok, jako tam jsou jasné podmínky. Ale dostávají sociální dávky. Už jsme o tom hovořili tady, když tady byla poslankyně Lutska Šafránková a tuto otázku odpovídala. Ano, sociál... ano a to je problém. Proto mimochodem, znova zdůrazňuji ve druhém čtení probíhají, teď nám to tam, ve druhém čtení probíhá už velmi dlouho, protože se tomu brání některé strany, tak tak probíhá zákon z pera SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými a musím říct, že největším odpůrcem toho zákona jsou ve sněmovně piráti. To znamená, je to další potvrzení toho, jakou hrůzu, jaká hrůza by následovala, kdyby se Piráti chopili moci. Hmm. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Okamoro. Považuji vás za rovného člověka a důvěřuji vám. Ovšem člověka znepokojují ti lidé, které jste zmiňoval o panu Bartoškovi si také myslím své a kteří rozhodují o našich životech. To je hmm. frustrující stav. Tohle. Toto si občanstvo navolilo. Věřím v co nejlepší výsledek SPD ve volbách. Už je fakt na čase začít v tom chlívku dělat pořádek. Zajímá mě váš názor na vývoj na Ukrajině a provokace vůči Rusku. Děkuji a pěkný večer. PS Czechzit, Marian K. Severní Morana. Morana. Ano, uh, my jsme, uh, co se týče, moc děkuji za, uh, za milou zprávu. Uh, my jsme na tu situaci na uh, Ukrajině v podstatě jako jediní v SPD na to upozorňujeme. Konkrétně já jsem tomu věnoval i svoje úterní video, celkem blousá, sále jsem tam o té situaci na Ukrajině hovořil a věnuje, věnuje se tomu i náš europoslanec Ivan David. Samozřejmě ta situace je tam velmi, řekl bych, nebezpečná a znepokojivá na té Ukrajině, protože tam vlastně dochází k tomu, že NATO a Spojené státy se v podstatě snaží, snaží se provokovat zbytečně na Ukrajině a dochází tam k tomu, že riskujeme válečný konflikt. Vychází to, ta Ukrajina v podstatě nikdy neprojevila ani snahu splnit body tzv. minských mírových dohod, které garantovaly autonomii Donbasu a do té takzvané demilitarizované zóny znovu přemístili těžké zbraně. A pod hlavičkou na to se teďka nově naplánovali blízkosti ruských hranic vojenská cvičení na několika místech zároveň. A samozřejmě Rusko, Rusko reagovalo recipročně a ohlásilo vojenské cvičení na svém území a přesouvá tam své jednotky. Teďka samozřejmě situace stou, napětí místě stoupá. Samozřejmě Rusko na základě kroků, kroků pod hlavičkou na to oznámilo, že hodlá učinit další kroky k zajištění své bezpečnosti v případě posilování vojsk na to kolem Ukrajiny. No a samozřejmě ta situace hrozí eskalace a hrozí samozřejmě válka. My jako SPD jsme už jako vyzvali všechny strany, konkrétně i českou vládu, aby se zasadila o to, aby probíhala té jednání mírovým způsobem pod hlavičkou OBS, což je Organizace pro bezpečnost a spolupráci, spolupráci v Evropě. Situaci eskaluje samozřejmě i americký prezident Biden, který v, který, v podstatě podporují otevřeně Ukrajinu, aby ne, protože vlastně Ukrajinu ovládají američani. Logicky tady nejde o Ukrajince a Ukrajinu, ale jde o v podstatě ten transitní prostor pro plyn a ropu, který jde přes Ukrajinu. Právě proto, <coughs> právě proto mimochodem Německo staví ten rusko-ukrajinský projekt Nord Stream 2, což je hlinovo rusko-německý, rusko rusko -Německý, ano, co jsem řekl, německo-ruský? Ne, rusko-ukrajinský. Jo, pardon, tak to jsem se přeřekl. Je to vlastně nejdražší a nejstrategičtější evropský energetický projekt vůbec. Je to rusko-německý projekt Nord Stream 2 na plyn. A Právě, aby se vyhnuli Ukrajině. Aby se vyhnuli Ukrajině právě. A další plynovod je ještě přes Turecko, že jo? Jako, který se jmenuje, tuším, Turecký proud se jmenuje. A v podstatě se snaží všechny země obejít Ukrajinu, protože je právě pod vlivem a pod nadvládou v podstatě tam řídí Američani. Výsledkem toho bylo co? Že Američani uvalili dokonce sankce na německé firmy. Právě proto, že chtěli zabránit německé energetické soběstačnosti a bezpečnosti, protože když Američani ovládají Ukrajinu, tak ovládají vlastně i energetiku v Evropě. Takže jenom, abyste viděli, jaký je stav, to znamená, z tohoto pohledu se musím velmi usmát té diskuzi, která se týká dostavby jaderné elektrárny dukovany, protože se ukazuje na Rusko, že je prý bezpečnostní hrozbou. Ale ti poslední, kteří dali v posledních letech sankce na nějak některou z evropských zemí kvůli energetice, tak byli američani a dali sankce vlastně na německé firmy. To znamená, já nejsem ani obhájce Ruska, ani Ameriky, euh, ani Bruselu. Já jsem obhájce České republiky. Takže já říkám, já jsem pro Český a nejsem ani pro Ruský, ani uh, to, pro, pro Americký. To je správně, co říkáš, protože musíme si uvědomit, že Poláci budou brát nikoliv, protože tam je averze vůči Rusku, ano. ruský plyn. Budou ho brát toho ten skapaněný americký o ano. 30% dražší, než je ten ruský plyn. Ano. To znamená, kdyby jsme my Dostávali od Američanů plyn, tak byli jsme platili za plyn o 30% víc. Je to tak a to je to B, co si správněka naznačil, že totiž proto taky mimochodem e, dali američani sankce na e, německé firmy. Mm. Nejenom, aby ovládali energetiku, ale aby se musel kupovat americký skapalněný plyn dražší. Takže beno. o tom je ta geopolitika, takže samozřejmě, když si hájí ty země osobní zájmy vlastní, tak vůbec to není ani v rámci ne. na to žádné přátelství, ani v rámci Evropské unie. Ostatně si vzpomínáme, jak si vzájemně tady to blokovali země i dohosroušek, že v, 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 v minulém roce po zdravotního materiálu a znova se ukázalo, že Evropská unie škodí a že jako k čemu je nám partner, který nám v krizi nepomůže, jo? který hezky mluví jenom, když se vybírají peníze, ale když přeci k čemu jsou vám vztahy s lidmi, nebo k čemu si budujete kamaráda a kamarádství, když vám ten nejlepší kamarád v té největší nouzi stejně víte, že vám nepomůže, je to k ničemu ta Evropská unie úplně, je to k ničemu vztah. Jo? Jo, takže to je samozřejmě potřeba ukončit jako ten projekt. Ale zpátky k té otázce. To znamená, třeba u těch Dukován, my říkáme, ano, vyhodnotíme bezpečnostní hrozby a vyhodnotíme hlavně to, aby měli po roce 2035, to je ten, to je ten bod zlomu, kdy vlastně končí náš současný energetický mix tím, že dosluhují Dukovany a by skončila i naše energetická soběstačnost a bezpečnost, tak právě proto je potřeba buď mít jako dostatek alternativních zdrojů, anebo mít, mít samozřejmě dostavu jaderné energetiky. A to nejsem její zásadní fanoušek, ale uvědomuji si, že Česká republika, aby jsme byli bezpečnostně e, soběstač, e, energeticky, soběstační, tak my nemáme v současnosti jinou alternativu, kterou bychom to mohli i stihnout do toho roku 2035. A samozřejmě pakli, že, e, pak že si nezajistíme ten energetický mix tak, aby jsme by, byli energeticky soběstační a bezpeční, tak se to projeví s ceny elektřiny pro vás pro všechny, pro nás pro všechny. To uvidíte okamžitě na svý to je taky další otázka, tak. Mirka, co říkáš na toto téma, na e, konkrétně na Ruský rosatom, jak se díváš. Tak. No, to, že k nám... Takže já v tom budu plynule pokračovat. Právě proto to uh, Ano, ano. Pryniu. Takže já říkám, že uh, bezpečnostní rozběh, co říkám, vyhodnocujme ale pravdivě na všechny strany. Jo, takže prokazatelně tou poslední bezpečnostní rozbou byly Spojené státy v Americe, když uvalili vlastně sankce a oddálili vlastně, e, způsobilo to velkou prodlevu, to způsobuje u dostavby toho Nord dvě. 2. Proto, takže způsobuje to i Německu velké škody. Takže ten, kdo, ten kdo naposledy uvalil sankce na některou zemi Evropské unie ohledně energetiky, byly spojené státy, nikoli v Rusko, to znamená, já říkám, Nejsem ani pro ruský, ani pro americký, ani pro francouzský, ani pro korejský, ani pro čínský. No, vyjmenoval jsem těch všech pět zájemců. Čína, Čínu už vláda, vláda vyřadila. Takže bychom měli skutečně vyhodnotit, vyhodnotit to popravdě. A mimochodem, tady existuje varianta, nejenom ta varianta bez Ruska, anebo Rusko, nebo Amerika. Jo, protože Korea se spojenými státy mají uh, mezivládní dohodu o energetice, kterou už využívají u jiných projektů, takže to je v podstatě je ve finále jeden uchazeč. Jo? Takže právě hrozí, že když vyřadíme jiného zásadního uchazeče, tak v tom tendru dostaneme velice drahou cenu. Jo? A ten tender je nastaven tak, jenom pro vaši informaci, už jsem to v televizi říkal několikrát, že to je speciální tendr, kde my můžeme během tendru vyřadit jakéhokoliv zájemce bez rozby arbitráže a sankcí. Je to schválně takto nastaveno. Proto i to, jak ta TOP 09 a ODS a Piráti tady straší tím ruským Rosatomem, se nezakládá napravdě. A Česká televize k tomu mlčí. No, nechali mě to říct český televizi, ale místo, aby to jako v nějakým pořadu rozebrali, tenhle ten důležitý fakt, tak tomu mlčí schválně. To znamená, naopak, my v tom tendru musíme co nejvíc to mít kompetitivní a otevřený, abychom přitlačili všechny zájemce k co nejlepším podmínkám pro Českou republiku, neboli aby čeští občané měli po roce 2035 co nejlevnější cenu elektrické energie, protože elektrická energie není třetí kvality nebo druhý kvality nebo pátý kvality, prostě buď bude elektrika levná nebo ne, to, to, to je jako tady vůbec se musíme spekulovat. No a na základě toho si můžeme vybrat, ale to, co jsem chtěl ještě říct, Tady nejsou jenom varianty a jsou používané i, i, ve světě, že je to buď Rusko nebo Amerika, a nebo Korea. Je i varianta spolupráce kombinované. Pozor, jo. A i ta se používá. Jo, to znamená, že uh, něco dodává Rosatom a něco dodávají ti západní dodavatele. Což je určitě taky k diskuzi, že tím pádem na tom budou mít zájem vlastně všichni. Jo, takže ty varianty jsou různé a my jako jste si určitě všimli, že SPD k tomu přistupuje právě tak, jak říkám. To znamená, velice vyváženě, velice korektně a není potřeba cokoliv uspěchávat v této fázi, protože teď se dělá příprava tendru a teď už prostě zmatkujou ty, ty ODSky a piráty a všichni už jsou úplně jsou, jako jsou, protože oni jdou na ruku vlastně těm, těm americkým a, a američanům. A jim úplně jedno, že budou mít češi předraženou elektřinu. Hmm. Je to úplně jedno. Jo, z ideologie. Jo, Přitom není, přitom není jediný důvod, proč, to, proč, ten tender nenechat otevřený. No tak samozřejmě, jako v tom případě by nemohly ty jednotlivé strany, ať jsou to rusové nebo američané, dávat předraženou cenu. Že jo? Protože by měli závažného konkurenta druhého. A samozřejmě občané by se začali logicky ptát u toho ten druhý. Ale teď, teď jako oni tady dávají a bylo by to i pod odborným drobnohledem, hned by se zbudila diskuze, která je evidentně nežádoucí pro tyhle ty strany takzvaného demobloku. Protože okamžitě by říkal diskuze, ale proč máte to takhle drahý? Proč to mají tyhle levnější? Hned by začal porovnávat ty ceny, ale to přeci chceme jako občani České republiky, aby jsme přitračili, je to tender, který je přes 100 miliard korun. a je to, je to na desítky let záležitost. To, je jediný, co chce SPD, a já myslím, že je to správný názor, Abych to mělo co nejlepší pro Českou republiku. A klidně potom během tendru někoho vyřaďme. ale pusme je tam všechny, ať máme co nejlepší podmínky. Dvě to je? po, jenom dvě faktické no. poznámky. No. Po roce, myslím, že 97-8 no. začala právě pod tlakem Česká republika nakupovat palivové tyče do Temelína od Vesignauze. Vypověděla smlouvu Rusku do kterým který jsme topili do té doby, a oni zjistili, že se ty tyče z Westinghouse začaly rozpadat při spouštění do reaktoru. Takže se museli vytáhnout, museli se dát pryč a zase se začaly brát eh, ty palivové články od Rusů, z Rosatomu. To je jeden fakt, a druhý fakt. Eh, Temelín je nejbezpečnější jaderná elektrána na světě. Prošla nejvíce nej, nejpečlivějších kontrol tam bylo. No i kvůli Rakušadům. No. Ano, ano <laughs> ale hlavně kvůli tomu. A jsou tam osazeny ty reaktory typem Voronež právě z, Rusku, z Ruska. A jsou naprosto perfektní bez jediné závady. Tak já vůbec nechápu, Protože já bych se osobně tomu vůbec nebaral, jestli to tady poslí, mi přijde ze západu nebo z východu nebo z Marzu, ale koukal bych na cenu a kvalitu. Je to tak? A ideologie tady stranou. Já, já vím, že jako jaderná elektrárna je strategickou věcí, určitě, protože samozřejmě, kdyby došlo k výpadku, a ten výpadek může být, samozřejmě je to co myslím tím výpadkem. Samozřejmě já být na místě, na místě nějakých teroristů, no tak samozřejmě nebudu tady ani jezdit tankama, nebudu ani útočit na Prahu. První, co napadne, skutečně člověka, který by chtěl poškodit Českou republiku, říčit, no takže zacílí na temelín, že jo. Protože, protože tím pádem v okamžiku vyhodíte temelín, tak vyhodíte celou přenosovou soustavu a protože bude takový výpadek, že se to nedá vyrovnat, že jo, a, a, a zase celá republika, prostě blackout, že jo, jako už to některé země zažily, že jo, tuším, na to Kanada tuším to, to, že jo. Kanada, to. Prostě blackout, jo. To znamená, je to strategická věc. Určitě to je strategická věc, není to běžná zakázka, proto je potřeba o tom hluboce diskutovat. Ale to, s čím mám problém, ale to je prostě ty strany demobloku, to je pořád dokola. Oni vlastně nemyslí na občana České republiky, oni myslí na ideologii. Ano, přesně tak, A je to jako s tím sputnikem, jo, s, s tou vakcínou. SPD jasně říká, to jenom musím říct ty první tři věty, my od začátku tvrdě prosazujeme dobrovolné očkování, odmítáme diskriminaci občanů, kteří se nechtějí nechat očkovat a myslím, že díky tlaku SPD pořád ta vláda váhá, ale posouvaj to. Posouvaj, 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 posouvaj a už by to posunuli mnohem rychleji, kdyby my jsme pořád tam nekřičeli, v úvozovkách nekřičeli. No a ta třetí věta je, že ale pro ty občany, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, tak by vláda měla zajistit rychlé očkování bezpečnou vakcínou. Jako ano, protože, tak, ano, výběr, výběr, ano, výběr, výběr uh, očkování bezpečnou vakcínou. A, a mezi ten výběr spolu patří i sputnik pro ty občany, co se chtějí nechat dobrovolně očkovat. Uh, já jsem dokonce, mi někdo tuhle psal, proč propagujete to očkování? Tak já nevím, jestli jsme se neslyšeli dobře, to bylo u mě na Facebooku, teď my chceme dobrovolné očkování, ale přeci jestli se chce někdo nechat dobrovolně očkovat, no tak mu snad naopak nechceme diktovat, že se nesmí očkovat. To je naopak diktát, že jo? Takže jestli A ty, někdo... kdo se chtějí očkovat, tak bychom jim neměli diktovat, čím se mají přesně, očkovat. Přesně, měli by mít výběr. A mezi ten výběr bez sporu podle názoru SPD patří Sputnik, protože se jim očkuje v 59 zemích světa. 59 zemí, slyšíte dobře. A spolupráci ohledně výroby sputniků už deklarovalo i Německo, Itálie, Rakousko a Francie například. Takže Česká republika, takže já opět nejsem tady ani za stánce, já, já teď nehájím Rusko, anebo, anebo tohleto, já pouze hájím zdravý rozum, aby jsme nedělali prostě ze zdravotnictví ideologii. A naopak, současná vláda a ministr Blatný nás vlastně, ne, že nás táhnou k vyspělým zemím, oni nás na, naopak táhnou dolů od těch vyspělých zemí pryč, protože když Německo, Rakousko, například Rakousko, všichni ho známe, sousední země, jasně premiér Kurzu říká další dobu, že chce ruskou a čínskou vakcínu, že jo, nejenom maďarský premiér Orbán a takhle, už to říkají další západní nejvyspělější země. A jenom tady u nás, prostě mi my ministr zahnutí, ano, tvrdoší měl pí prostě na, na tom, že to má být jinak, no tak to je opravdu zamišlení, jo. A, je to, a ještě k té k jaderní elektrárně a tomu elektrárně. Uh, tak si řekněme, je to pokrytectví opravdu těch takzvaných sluníčkářských globalistických strán pro bruselských je opravdu vrcholné. Protože uh, ruský Rosatom, jak víte, tak má dva projekty v různých fázích v Evropské unii ohledně, ohledně jaderné energetiky. Ve dvou zemích EU aktuálně je to Maďarsko a Finsko, jako jo, takže to není, že to, že, to tady, že by se tomu ty země nějak bránily, jako všechny země, není to tak. Mimochodem je to, je to mají nejvíc vlastně postavených jaderných ve světě Rosatom. Ano. ano, takže mají největší zkušenosti. Jo, a, a, v neposlední řadě, v neposlední řadě, tady západní země vždycky říkají, vždycky, jak si jim to hodí. A vždycky ta naše, ty stáše servilní vlády dosavadní, z nás opravdu, z nás občanů České republiky dělají úplně užiteční idioty. Omlám za to slovo. Tam mám dva příklady. Sankce proti Rusku. Jestli matně pamatujete si třeba, že už to bylo několik let, SPD bylo snad jedinou stranou, která hlasitě protestovala proti sankcím proti Rusku. A ne proto, že jsem proruský. Hned no, mi říkají, to si nemá vůbec společný. Já jsem pro Japonský, když už, když už jsem pro nějakou jinou zemi než pro Český, takže jsem napůl Japonec. A jak víte, člověk s japonskou krví nikdy, nikdy není přítel Ruska, protože máme nerovnané účty a tak dále. Ale to přeci neznamená, že budu nepřátelský, hmm. a že budu dogmatický, a že budu prostě hloupě ideologicky zaměřený. Prostě jsem pragmatický, že jo? A pragmatická spolupráce s velmocemi, a Japonsko je taky jednou z velmocí, a to, že si dokážeme sednout ke stolu a, na, a vzájemně výhodná řešení nacházet a vzájemně výhodné výhodnou spolupráci, to je přesně to, co já si přeju s Ruskem, s Amerikou, s Německem, ne servil, servilní politika české vlády. A když prostě Rusové mají nějaký dobrý projekt a mají nějaký dobrý produkt, No, tak proč samozřejmě se nedomluvit na výhodné spolupráci s Českou republikou, aby jsme takový produkt mohli taky používat? Že jo? A já vám řeknu konkrétní příklad. Eee, ty ruské sankce. Takže české vlády zcela serevilně řekly: No, sankce, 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 tady začali říkat: Brusel říká sankce. Takže to poškodilo český průmysl, poškodilo české firmy, po té, co nás poškodil prezident Havel tím, že řekl: Stáhněme se z Ruska. Úplně hloupě to řeklo. Jo, to znamená okamžitě v tu danou vteřinu, v 90. letech, jestli si na to pamatujete, v tu vteřinu, co jsme se český, český, český výrobci se stáli z ruského trhu, a to jsme tam vyváželi těžký strojírenství, měli jsme tam výborný jméno, v tom okamžiku na základě vlastně pokynu Havla, co se co, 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 co Česká republika stála, tak nás nahradili západoevropské -e firmy, okamžitě nás nahradili západoevropské -e firmy, zamnuli si ruce, jaký jsme blbečci, jaký jsme idioti, vyklidili jsme jim pole, Horko těžko jsme se zpátky dostávali na lukrativní ruský trh, protože rusové mají, že jo, tam je 200 milionů obyvatel, co Takže horko těžko jsme se tam dostávali zpátky. A teď bum, sankce. A opět. Servilní, servilní české vlády, tam to bylo ČSSD, KDU, ČSL, teďka hnutí, ano, že tam s podporou KŠM, ještě do konce, jo, ty taky zradili, že jo, jo. Tak jsme vyklidili pozice v Rusku po druhé a ouha, přestože jsou sankce, Západní firmy se totálně na naše místa, udělali společné podniky, takže to obešly ty sankce. Obešly ty sankce. A normálně my jsme znovu vyřazení z toho ruského uh, trhu a zase to poškodilo ale nás. Proto to taky ty dojčení dělali. Jo, tak, ale hlavně je to ale vinou těch českých vlád, být SPD ve vládě, tak já nepodlehnu tě, těm servilním, prostě slabožským přístupům. Prostě já jsem z podnikatelské sféry, uh, z mezinárodního biznisu, že já podnikám cestovním ruchu, teď teda rok nám to stojí už jo a prostě vím, co jsou to nejlepší možná řešení. No tak já se prostě nebudu bát nejlepší možná řešení, jako jsem tomu vždycky přistupoval, Proto jsem si taky vydělal, že u naší cestovní kanceláři, ale my jsme v životě neměli žádnou evropskou dotaci, nic, my prostě dovážíme japonský a čínský turisty do Evropy a zase se vrací zpátky spokojení všichni, že jo, protože se jim Evropa líbí se jim tady památky, že jo, a tohle A, e, t, e, a to znamená vlastně, takže to je příklad sankcí normálně z nás udělala Evropská unie, ty země Evropské unie, ke kterým se tady ty tyhle ty ODS pirátě hnutí ano pořád obrací a vzývá je pořád, jak máme na ně čekat na jejich na jej pokyny. No a ještě jedna věc, teď řekneme si třeba mh, ruský kosmický program. Hlavně, že všichni se Všichni, když se jim to hodí, jenom bububu, -bu -bu, jako aby Česká republika další země náhodou e, s, s Ruskem si něco nezačaly, protože bychom ubírali peníze západním korporacím. Ale hlavně, že všichni cestují, američtí kosmonauti, francouzský, italský, německý, z Bajkonoru, e, e, hezky ty mají pro neate, že jo? ale Na ruských motorech. Na ruských na kosmických lodích. An, jo, na Rus hlavně motory, oni dodávají motory kosmický i do. Ano, do Spojených států. A na to se sankce nestahovaly. No jasně, ale hlavně všichni platí horentní peníze uh -huh. Rusku, aby se mohli podívat uh -huh. do kosmu. Uh -huh protože tu technologii má jenom rusové, tu úspěšnou. Takže jenom znova říkám, nedabíhejme, ale SP to nedělá, že jo, jo. My prostě nebudeme nabíhat, my jsme sebevědomá strana, máme jasnou politiku i zahraniční politiku a prostě my nebudeme nabíhat na tyhle lety vykřikování těhle eurohujerů a bruselistů, jako na to slabožský věc, to je slabý Andrej Babiš, prostě je slabý, prostě protože potřebuje dotace pro svůj agrofer, tak nedokáže si prostě dupnout v tom Bruselu. Nechce si dupnout. A mě by se to opravdu nemohlo tohleto stát, kdyby bylo ve SPD a doufám, že k tomu dojde po říjnových volbách, tak prostě my nebudeme tak, já takhle nebudu ustupovat. Prostě, prostě co je výhodný pro Českou republiku, já, já prostě ne, nenechám u, z České republiky dělat užit, občanů našich prostě užiteční idioty, jakože nás někdo tady bude obcházet a ne, někdo z nás bude tady nám tady věšet bulíky na nos, já, jestli, já to přesně mám přehled v těch věcech. Takže to teda ne, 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 takže jestli vy jako Němci a takhle, tohle to děláte, tak my to prostě budeme dělat taky. Jako a nehledě na to dokonce, jestli vy to děláte, tak jestli je to pro naši Českou republiku naše výhodný, tak my se prostě, my si budeme obchodovat s kým chceme, hezky, jako my si budeme jednat s kým chceme, vy nám nebudete nic diktovat, prostě v okamžiku, že je to výhodný pro Českou republiku, tak SPD bude postupovat. A to je naše politika. A je nám šumafuk, jestli je to výhodný pro Německo nebo pro Brusel. Prostě musí to být výhodný pro nás, pro naše lidi, aby, jsme, aby naši občané měli čím dál vyšší životní úroveň. O to tady přeci jde. A jenom poslední poznámka, protože už přestahujeme. zatímco třeba Česká republika byla těmi sankcemi eh, američanů výrazně poškozená ekonomika. No to byly sankce a, z Evropské unie mimo. Ale z, i sankce ano. Evropské unie. Ano. Ale americké sankce ano. dávali, tak americký obchod eh, z, za ty době sankcí, protože ty se stávají na evropské podniky, ne na americké, že se zvednul přes 20%, některý odhodu, ekonomie říká až 30%. No, no a já se můžu úplně smát, to se mě to s Čínou. Jako hmm jak škodí tyhle ty strany jako Piráti, Top 0 od ODS a další, jak škodí české ekonomice a našim lidem, jako by to je jeden z mnoha důvodů, proč máme tak nízké platy. Oni řeknou Čínou ne, Čínou fuj. Hmm. A, a přitom jsou zároveň všichni oblečení ve zboží menin Čajna, který tam dělají všechny největší americké hmm. firmy, všechny největší německé firmy, vyrábí zboží v Číně za souhlasu čínské vlády. Ano, jo ano, jako, ano, a, ano, jo ano. Merklová jezdí do Číny se setkávat jezdí tam americký prezident všichni, jenom když by tam měli český prezident tohle, tak najednou se tady křičí to znamená, tyto strany přímo poškozují vlastně ekonomiku České republiky poškozují i vlastně platy českých občanů jako protože zatímco takzvaný demokratický západ si tam Čile obchoduje a Čile se schází mně to připadá, to je opravdu pátá kolona úplná, hmm. jo? ale že to lidi jako nevidějí, že vlastně tyhle ty TOP 09 a ODSky, Piráti a tohleto, by ty jednají úplně proti zájmu, proti české, zájmu české republiky. Ano, ano, je, to ano, znamená, ano. západní korporace tam vyrábí hlavně zboží, to nám sem lifrujou a když my chceme obchodovat Čínou, tak je tady kampaně ještě vždycky těch lidí zaplacených hmm. českých novinářů a těch lidí jak my nesmíme. No a je přitom... to možný vůbec, jako to, jako to lidi nevidí tohleto, jaký z nás dělají hlupáky? No, asi ne, je no, ne. no, no, no. Ale te... vem, si, vem si jenom, když čínský prezident Xi Jinping jel do, do Anglie, do Spojeného království, zastavil se v jediný evropské zemi, v Praze. Ano. A tady Kalousek tehdy vyprovokoval, že tam děti lemovali tu cestu, co jel na ten hrad a mávali tibetskýma vlajkama na protest, jo? Takže on potom odlítnul do, té, do toho Londýna. A britská královna Alžběta vytáhla po 60 letech nebo více, jak 60 letech, no. zlatý kočár a provezla ho Londýnem ve zlatým kočáře, oficiálně seděla vedle něj, jak si ho vážej. Naposledy ho vytáhli ten zlatý kočár na její svatbě, takže to byl ještě díl. A ten rozdíl, protože angličani chtějí obchodovat s čínou. A ty naši pitomci, když to tak musím říct, tam dávají tibetský vlajky. Ale hlavně Čína chce obchodovat i s Británií. Jako, jako no, samozřejmě je, s každým. Že, že to, no Jasně, jasně. Jako to, znamená, to znamená, jenom to, co se snažím říct, je, uh, jako že my chceme vrátit tu politiku prostě k tomu zdravýmu rozumu. Tomu, aby aby na prvním místě byla Česká republika, ostatně to je jedno za SPD, Česká republika na prvním místě. Aby na prvním místě přeci na prvním místě nemůžou být zájmy Bruselu, Moskvy nebo Washingtonu nebo a nebo prostě nevím, Berlína. Na prvním místě musí být zájem prostě České republiky. A lidí. jako a našich lidí, našich slušných lidí. A to je politika SPD, že jo. Takže to prostě, jako nestačím říkat. jako já dokonce nevěřím, že by ti ti tí politici těch jiných stran co to dělají, že by to ve svých rodinách takhle jednali. Přeci ve své rodině si taky necháte dát třeba, teďka se vracím třeba k té k dostavě do kova, tak si, když budete mít možnost a vzájemně o tom budou vědět, tak si necháte dát nabídku ze všech možných stran, a ještě, aby to vzájemně věděli ty lidi, aby se vzájemně přitlačili, co to no, je no. a víc, a pak si přeci vyberete no, to nejlepší. Nebo to jesmě. takhle nedělají lidi doma. Jako no. to, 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 to. Lidi doma to dělají, politici ne, protože střízli a krepnete. No, je to tak, no, a je, a je to samozřejmě špatně. No. Takže, Takže doufám, až, že v říjnových volbách to změníme. Tak. A, všechno se to projeví v říjnových volbách. No, no, budou zásadní. Pokud bude mít SPD, a já bych si přál, abyste měli aspoň 18%, aby se se stali druhou nejsilnější stranou, to je moje touha nebo takové přání, tak e, pak by to mohlo k něčemu vést. Pokud lidi budou volit stále a nebo nepůjdou k volbám a dostanou se k moci piráti, pámbu s námi a zlí pryč. Určitě no. Tak to poznají sami a velice rychle. Tomio, tomu... Děkuji moc a přeju krásný večer, za pozvání a těším se zase s vámi na svobodném rádiu a přeju vám všem posluchačům. Děkuji, že jste to tady s náma vydrželi, vážené dámy a pánové a přeju vám, co všem krásně daří. Tak a my se zase domluvíme na dalším vysílání. Takže vážení přátelé, to bylo, to bylo uh, dnešní pořad s Tomem Okamurou a my, já se s váma taky loučím. A přesil, poznáme si písničku a já přepnu na jiný studio Svobodného rádia. Ze studia Beta je všechno. Dobrou noc.